mám několik věcí. Jenom tak narychlo a potom budu číst s dovolením vašim laskavým. Když jsme dorazili do Plzně, tak první plán velký Pěru byl, že si musíme dát Plzní dobrý pivo, a protože tady už od minula víme, že existuje Beer Factory, tak jsme se tam dneska zastavili. Jedno pivo lepší než druhý, to může posoudit on. Já jsem pil takový ty blbosti různý a čaje. Ale co nás fakt zaujalo potom, tak na konci máme účet za 1111 korun. Nechám polovat. Opravdu, Plzeň je vyladěná. Tady je všechno připraveno. Druhá věc je, že dneska já, když dneska operuju s mobilem, dneska jsem nebyl ve vaně. Byl jsem včera, je to poznat, ale měl jsem dobrý sen, takže to je, ještě vám jenom tak řeknu. Co je důležitý pro mě, dneska jsem mi mobil v kapse si dělal, co chtěl, takže prosím vás, omlouvám se všem, kteří mi ze včerejška napsali na Facebook, já jsem je omylem smazal nebo odmítnul nebo něco, a když se tohle dílo dokončilo, tak to ještě telefonovalo Pierovi, aby mě to asi prásklo, nebo co to bylo zvláštní. Takže elektronika selhala, nikdo, kdo mě píše, tak já ho neodfejkovávám, nebo jak se to říká, neodpálkovávám. Píšete krásné věci, je vidět, že fakt ty přednášky dělají lidem dobře, protože i já jim připadám jako příjemný člověk. Některým, jo. Nevím, co si dávají, než jdou na přednášku, ale psala paní právě krásný triko s jelenem, já ho miluju taky. A tak já jsem jí asi odpálkoval, tak pardon, nebylo to, tak napište znovu klidně. Já právě bych dneska chtěl ještě říct, co, jo, já už vím. Říkal jsem si, když jsem právě dneska nemohl do té vany, už jsem to nestihl, ale byl jsem na záchodě. Je takový, jako blbě se to říká, ale jo, nechal jsem si otevřeno a přemýšlel jsem toho a měl jsem tu knihu v ruce a říkal jsem si, co já jim tam v té Plzni ještě můžu říct jinýho, než jim něco přečtu tady z toho, protože už líp to nenapíšu. A napadly mě hned dvě věci, protože jsem četl tu knihu o těch úrovních vědomí, tu od toho Hawkinse. On vlastně rozdělil ty úrovně vědomí, když pozoroval lidi, tak pomocí kinesiologie a tak dále vytestoval, že lidi za svůj život dělají nějaké pokroky, ale že se rozdělují všichni na takovou tu hodnotu 0 až 1000, kde ty stavy vysoký známe od těch budů a tak podobně, ale že my tady dole, co se pohybujeme, tak dokud se nevynoříme na 200, tak to k ničemu vlastně není. Jenom se tak jako zmateně pohybujeme, jak někdy narážíme do zdi a máme jenom samý konflikt, jak jsem to tak pochopil. A já jsem tohleto přečet, pak jsem si bral ty Pierovy knihy, ale společný jmenovatel byl to, že najednou jsem uviděl, že mně se to někdy stane tak, že ve dne něco buď čtu nebo něco dělám, a u těch knih právě ve vaně se mi to stává, že najednou ten svět začne mizet okolo a začne tam probíhat úplně něco jiného, jako kdyby se prostě vyměnil film. A já jsem dneska zažil to právě při tom čtení, že jsem přišel na rozcestí, seděl tam takový stařeček, takový jako, ale on držel knížku v ruce, to se mně nikdy nestalo, on tak seděl a usmíval se, pořád se tak jenom culil, a já jsem mu říkal, co mě chceš jako říct, ty tady jako tak sedíš, pořád po mně koukáš, a on mě jenom takhle ukázal na kopec, který tam byl, jo. A já jsem bohužel se nepodíval, kterou knihu četl, jo. Nevím, jestli to byla některá z těch čtyř, který tady máme. A jak jsem šel na ten kopec, tak postupně jsem viděl takové obrazy postupně, které se mě zobrazovaly z mého života, ze života mých blízkých, ze života mých kamarádů, ze školy a podobně. Takhle to tam probíhalo úplně jako mimo čas a prostor. A když jsem byl na ten kopec, tak ten stařec tam byl taky a říká, teď se rozlídni. To je jiný, že? Tak jsem takhle koukal a najednou vlastně jsem si uvědomil, že z toho kopce, z toho nadhledu, se můžu podívat do kterékoliv chaloupky, do kterého, a byl jsem tam i já v těch chaloupkách, byly tam různý situace z toho života. A já jsem říkal, no takhle je to ale jasný. A on říká, to je právě o té úrovni vědomí. A já říkám, jo, takhle, to je to, co, proč já vyhledávám ty Pierovy knihy.
A on říkal, ne každý, kdo pozná sílu a světlo, nebo ně, tak já to interpretuju, je schopen to předat dál svým učedníkům. A já mu říkám, jo, jasně, ale Pierre to sám napsal. A on říká, to je ta výhoda, a zmizel. A najednou mi to došlo, protože vlastně i v té Hawkinsově knize bylo napsáno, že byla spousta náboženství, která vznikla tím, že právě se postupně ustavili, tím, že třeba něco říkal Ježíš a tak dál, pak něco apoštolové napsali a tak dál. A teď já už bych se rozkecal. Vtip je v tom, že Pierre si svoje Bible napsal, jo, a je dobrý, že tam není žádná náboženská chytristika, ale že tam je prostě ta, takový ten laskavý přednes. Protože už jste tady sečtělí většinou všichni a už bych tady mlátil prázdnou slámu, tak já jenom řeknu, i pro zahraniční posluchače, že laskavá hudba je laskavá hudba a ta není nikdy dost a mocí vlastně jako já neznám, protože spousta hudebně třeba někam nechá letět, to je super, spousta hudebně přivede do perfektní deprese, to je taky skvělý nikdy, ale už mě to nebaví, ale tahle ta hudba mě takzvaně inspiruje. Jsem si uvědomil, jo? Že prostě, jak jsem říkal už, když někam jedu, když jedu sám v noci, tak já si fakt pouštím třeba tu písničku, která vlastně zpívá o těch krytých vozech, takže já někam jedu, kryté vozy jedou, že jo? Širou stepí, kryté vozy jedou a hledají zemi, aby našli zemi lidem svým. A já si tak říkám, jako, jak jsme tady všichni poutníci, takže já si ji takhle dám, ale já si ji takhle opravdu dám v Brně a někde třeba za Brnem, teda v Ostravě třeba, a někde za Brnem jsem zjistil po 2 hodinách, že ona mi tam jede pořád, jo, na repeat, furt ta jedna písnička. A nebo poslouchala se, což je zvláštní, zase si ji klidně dám. Tak to je jenom takové doporučení, kdyby náhodou někdo chtěl neusnout v noci, tak u toho se usnout nedá, protože si, já si totiž myslím, že ve chvíli, kdy ta písnička je meditační, tak naopak jste bdělí, když řídíte. Uplyne vám 200 km, vůbec nevíte, že jste řídili a řídíte bravurně. Protože se mně potom děje takový to, že najednou zpomalím, nevím proč, koukám a už tam je problém. Jo? Takže už jste vlastně v nějakém stavu té radosti, že se řídí, už ne jako se zátěží. Já teď už jenom řeknu, psychologie souhlasu je červená kniha, slavně jsem si je takhle vzal, kterou určitě spousta lidí zná, ale já jenom řeknu, má výhodu, že je možný číst odkudkoliv a že tam je tolik v příběhu a tolik různých příkladů, že na to, že tam je to psychologie a že tam je to souhlasu, já bych řekl, že to je taková prostě moudrost ze života, splácaná do takové vědecké publikace, kterou nemusíte brát vážně a přesto vám něco dá. Tak, já jsem primitiv, takže já to říkám také. A to jí neschazuje, prosím vás, jo? To je pohled vlastně primitiva, který vlastně neví, co čte, ale už i tak je to skvělý. A pak následují konečně příběhy, protože Pierre je skvělý vypravěč, s ním si sednete ke stolu a on vás začne zahrnovat historkama, který vlastně nikdy nekončí. A i když některou historku slyším po několikátý, vždycky je lepší. A... No, protože to je tím zase, že já tam nacházím konečně ty podstatné věci, které on tam říkal už kdysi, ale já jsem je tam neviděl. Cesta je lehoučka, svižná, čerstvá a už i moje dcera už doporučuje spolužákům, což je hamba už skoro, protože to už zavání ideologii, že jo, trošku. Ale fakt je, že už mě říkala, když jí spolužačka za ní přišla už po čtvrté se stejným problémem se svým klukem, následně to vygradovalo ještě rodičema a jak ji nikdo nemá rád, tak jí vrazila do ruky knihu a řekla, dokud to nepřečteš, za mnou nechoď. Tak, jsem zvědavý, jestli přijde. Takže cesta je super čtení. To je právě to příběhový, jedna, druhá i třetí. Druhá kniha, ze které budu číst, já to mám podle obtížnosti čtení, jo. Ta první je Úlet, příjemný. Je to vlastně, jako bych řekl, o tom, co všechno je tady na světě možný. Ta cesta prostě je neuvěřitelná v tom, že vás pošle do různých zákoutí, do budoucnosti, do minulosti, do podzemí, do vašeho vnitra, všude. A přitom tak, že to čtou 14-letý děti. Možná i bylo víc, ještě míň. Pak je tady z mrtvých stání, ze kterého já si dovolím vám dneska něco přečíst, protože už bych dál nechtěl moc povídat. Protože dneska mě to ohromně překvapilo v tom právě, jak jsem to četl na tom záchodě.
tak, ale já jsem měl otevřeno, jo, ven, takže já jsem vlastně tak jako byl, no. A to z mrtvých vstání totiž je famózně čitelný, nemusíte se toho bát, protože to je příběh a já kousek jednu kapitolku z toho přečtu. No a včera se mě ptal na přednášce, po přednášce jeden pán a říká, a kdybych teda měl chuť se do sebe nějak jako ponořit, jo, jak říkáte, myslíte si, že to zvládnu? To je blbá otázka, že jo? To je těžká otázka. Myslím si, že co do ignora vložíte vy, tu důvěru, je to jako ve vztahu s kýmkoliv jiným, jako ve vztahu se ženou vaší třeba, jo, když se teda ptal chlap. Já můžu mluvit jenom za chlapy. Čím víc se ženě otevřete, tím větší máte nebezpečí, že vás sejme. Ale na druhou stranu ta odměna stojí za to. Takže takhle asi. To je to, co jsem já vypozoroval. A to je to samý ignor. Ten vás sejme určitě, pokud se do něj ponoříte. Protože první, s čím se setkáte, jste vy. A to z mrtvých vstání je vlastně popis současné doby. Je to věc, je ta kniha zachycuje to, co se nám tady všem děje, ale přímo na obálce jsme vypíchli kolorovanou kresbu, nádhernou, kdy ústřední člověk, který tam je, vlastně je to takový ten, to je právě ten zmrt, jeden z těch zmrdů, kteří jsou tím, co nás tady na té planetě jakoby obtěžuje, nebo jak ti to jakoby způsobuje na první pohled. Jo? A zrovna tohleto by mohl být ten jednička, který to má fakt jako všechno hodně pod kontrolou, jo? Že jsou potom jejich pár takových týpků a pak už všichni jenom papouškujou, že oni nic, že oni jenom plnějí rozkazy. No jo, to ale známe, tak to tady je popsáno v té knize nádherným způsobem, to znamená, pokud vám připadá tenhle život, systém, to všechno, co je okolo vás, zběsilí, tak když si přečtete tohle, tak pochopíte, proč to tak je, že to tak snadno vůbec nemusí být. A hlavně, že to vůbec není tak, jak to vypadá. To je, jo? Není tam žádný problém v té knize. Tam žádný problém vlastně nevzniká, je to všechno takhle pěkně. Tam se nedozvíte nic ani o Babišovi, ani o politice, ani o žádném hradu, ani o žádných idiotech. Ne, tam jsou jenom pár zmrdů, tam je nahoře, který jsou jasný, jo? Pak nic a pak my ty hodní dole, jo? No, ale do toho tam je ta Emma a Olaf, kteří tady, v této knize, já to fakt říkám, dneska na to pět zrovna narazil, když mi říkal, jo, to je právě ono, to je ten vztah, který bychom tady mohli všichni postupně objevit, že ta láskyplnost je jediná cesta pochopit, že ten druhý člověk vedle nás není žádný hajzl, nedělá ani nic schválně a to, že po nás řve v noci, že otevíráme okno, neznamená, že je něco špatné. Jenom se mu spustil nějaký program, jo, v hlavě. Takže stačí pohladit, program odejde a prostě budovat tu důvěru. Ten modrý vztah, jak říkám vždycky rád, ten se nedá vybudovat na pouhým časem, ten se nedá vysedět. Tam vlastně musíte, jako kdyby přes tu propast, která mezi náma je, postupně podávat ruku nebo natahovat prostě lano a velmi snadno to praskne. Ve chvíli, kdy tam použijete starý princip, velmi snadno to praská. Takže vybudovat modrý vztah, to není jen tak. Já se teď dostanu do chvilky, do momentu, kdy Pierre píše v kapitole Brána. Docela nečekaně mám volný večer, protože narychlo odpadla jedna pracovní povinnost. To je při mém pracovním vytížení opravdová vzácnost. Mít takhle najednou volný večer, úplně sám pro sebe. Normálně bych to asi hned využil k nějaké práci. Až řezat a štípat dřevo je zapotřebí pořád. On je na to hodně uchylný, má dřeva. No a když přijdu, a když přijdu já, jestli můžu přiložit jedno polínko, tak samozřejmě žena to vítá a říká, ano, ano, přiložíme a pět. To ti jako nestačí, tam takový dva modlý plavínky. Takže se začtípat. Zima sice právě končí, ale nejspíš nebyla poslední v řadě. Jak znám tuhle planetu po jaru a létě a podzimu,
zima zase přijde a pak se bude každé polínko do krku hodit. Ještě i teď je potřeba čas od času zatopit. Napadlo mě, že bych mohl třeba taky něco psát. K tomu se poslední dobou dostávám jen vzácně. Ale nějak jsem neucítil v sobě to pravé rozpoložení k psaní. A teď to přijde. K čemu bych mohl tenhle vzácný večer věnovat? A najednou jsem před sebou uviděl obraz naší hospody. No to je přece nápad. Třeba se tam sejde i parta na mariáž a to by bylo teprve něco. Ale i kdybych si tam dal jen pár piv a poklábosil s Mefistem, stojí to za to. Mefisto je hospodský. Vzal jsem si na sebe pár věcí, u kterých tolik nevadí, když nasmrádnou kouřem. Asi už jsem říkal, že ten cigaretový smrad je tam zalezlý dokonce i v omítce a stačí i půlminutový pobyt v hospodě na to, abyste pak celý zbytek dne smrděli jako plný popelník. Mám už ale celkem funkční opatření. Po návratu pověsím ten smrad na zábradlí, ven na terasu a přes noc to obvykle vyčichne. Už to tady ženský baví. To znáte, jo? A aspoň pak vím, co zas můžu vzít do hospody. Horší to je, když jedu z města a mám na sobě něco trochu víc společenského. Obvykle se mi nechce jít domů se převlékat kvůli dvěma pivům, takže v těch svršcích pak začne vládnout velký chaos. Ovšem, to je daň za pochodu. Za pohodu. Tak jako tak jsem se oblékla a vyrazil. To je právě to. Ve chvíli, já jsem to pochopil až dneska při tom čtení. Ve chvíli, kdy se rozhoduju, čemu věnuju ten svůj čas a věnuju ho něčemu, co v tu chvíli by jako bylo dobrý udělat, tak to tuhle radost nepřinese. A já jsem to dneska pochopil na tom záchodě, že to, že viděl tu hospodu, tak ta cesta do té hospody, to už může být, fakt skvělý. Začíná právě jaro, některé stromy už kvetou. Všimáte si, jo, jak on postupně takhle a pak zaostří. Jo. A taky začaly vyrážet první listy. Nejprve na menších keřích. Barva těch listů je prostě úžasná. Taková zeleň je vždycky jen na začátku jara. Mám takovou představu, že když se narodíme a máme ještě dětsky čisté srdce, aurická barva našeho srdce je jasně růžová. Jak postupně srdce zraje, získá nakonec tuhle svěží nádhernou zelenou, pokud je otevřené a zralé. Takže on do toho tahá už rovnou mystiku, jo, když jde do hospody. Slunce právě zapadá, větřík zlehka pohybuje větvemi a krajina se začíná nořit do počínajícího soumraku. Jdu dole, v údolí po cestě, která tudy vede, ovšem postupně začínám mít pocit, jako by se tu přede mnou otevíraly jakési dvě cesty. Je to trochu záhadné. Chodím tu už velmi často, několik let a dalo by se říci, že tu cestu a vše, co k ní patří, znám už jako svoje boty. Vím, za kterými vraty jsou dva pejskové, kteří někdy štěkají jako pominutí, zatímco jindy jen letargicky leží a ani se za mnou neohlednou. Vždycky mě pobaví černý rottweiler, který bez hnutí a poněkud výhružně stojí u vrat, která střeží. Stojí bez jediného pohybu, už pár let, protože je umělo hlubu. Vyrobili ho ale tak dobře, že působí úplně jako živý. Znám plot, za kterým je králíkárna i párek kos, ke kterým letos přibyly také hruty. A vždycky si dávám pozor na velikého ovčáckého psa, který nejraději docela zákeřně vybafne svým hlubokým a přitom velmi zuřivým štěkotem na nic netušícího kolem jdoucího schoda keře. Když si ho všimnu včas a jsem na ně připraven, rozujíří ho to ještě víc. Ovšem, nyní se mně začíná zmocňovat pocit, jako kdyby vše nebylo tak, jak to znám. Zadívám se pozorně kolem sebe a moje vědomí se začíná stávat poněkud psychedelicky tekutým. Co jsem to měl dnes začal? Normální zelený? Už jsem ho byl mnohokrát a zatím jsem nikdy nepozoroval nějaké zvláštní účinky. A jinak nic, co by mělo s mým vědomím provádět tohle. Nenahání mi to už dlouho žádný strach, když se mé vědomí rozvlní a stává prostupný. Když už dlouho moc dobře vím, že i vědomí je nejspíše jakási vlnová projekce, která může svou povahu kdykoliv proměnit a vystavit mě tak tváří v tvář základní a nejstabilnější vlastnosti vesmíru, proměny. A proto začínám raději hned zkoumat povahu této proměny. Ano, všechno je už zase jinak, než jak jsem to až dosud znal. Zdá se, že stvořitel si už nějak zase pohrává se svým vlastním výtvorem. Konec konců všechno je přece živé. Ty si vemte, to je jedna cesta do hospody. Počaj, jo? Čteme teprve druhou, třetí stranu.
Dívám se soustředěně a zároveň uvolněně kolem sebe, jako kdybych své vědomí odevzdával do jeho rukou. Díky tomu se mé vědomí okamžitě rozšiřuje. Aha, začíná mít velký silný vjem, že světlo zapadajícího slunce, vítr ve větvích, stíny a veškeré pohyby, dokonce i pohyby leticích ptáků, jsou synchronizovány právě tak, že tvoří jakousi bránu s docela zřetelným nápisem Amor. Moc tomu nerozumím, vždyť náš svět je něco jako hroutící se římská říše, tak jaký Amor. Jámor, to by mohlo ještě tak odpovídat. Procházím onou branou a úžasně vnímám jakousi zvláštní změnu. Zpěv ptáků se proměnil ve zcela zřetelnou řeč božství. Jak jinak by se mělo božství vyjadřovat? A jeho tělo je přece tohle všudy přítomné světlo. Stromy jsou ruce matky země, stažené směrem vzhůru, v nikdy nekončící povznášející meditaci. Já sám jsem poslem, andělem na tomto světě, který je skutečným božím královstvím na zemi. Pro Boha ozývají se poslední zbytky mé soudnosti, vzpamatuj se. Vždyť už víš, jaký je stav tohoto světa. Otočím se dozadu a vidím něco, co mě konečně trochu uklidní. Ano, tam za branou je hroutící se svět dnes již mrtvé civilizace. Civilizace se rozpadají, protože jsou nepoučitelné. Jednotlivec se ale snad poučit může. Je to v pořádku. Tak za branou je to, co znám. Počkat. Prána a její nápis. Cože to tam bylo napsáno? Podívám se a zírám v tichém úžasu na nápis Roma. Po chvíli naprostého zmatku to konečně začínám trochu lépe chápat. Vlastně je to zábavné. Je to jeden svět ve dvou aspektech. Z jedné strany svět moci a manipulace, Roma, ovšem na druhé straně brány naprosto jiný svět, Amor. Ačkoliv čistě logicky vzato, měly by být oba tyto světy vlastně symetrické, jenže z hlediska kvalitativního tomu tak rozhodně být nemůže. Jsou to kvalitativně zcela odlišné světy, které od sebe odlišuje brána Roma a Amor. Tam, na hranici, ještě symetričnost existuje. Ovšem, čím více se vydáváme na tu nebo onu stranu, tím hlouběji vstupujeme do hájemství toho či onoho světa. Stejná písmena a naprosto jiný svět na každé straně. Je a není to totéž. Snad proto si to tak snadno pleteme. A teď jsem ve světě Amor. Tohle raději chlapům v hospodě vykládat nebudu. Jenže jestli hodlám dorazit do hospody, nezbývá mi nyní, než dále a dále postupovat do prostoru Amor. Když se blížím k samotnému stavení, ve kterém hospoda je, mám dojem, jako by se nad ním vznášel jakýsi blankitní světelný kruh a skrze něj se usmívá boží oko. Kdybyste viděli tu ruinu. Smradlavou. Moc rád tam chodíme. To je jako... Vždycky se tam těším, že tam budeme fistovat podobně. No, tak tohle si opravdu nechám jen pro sebe. Televize Nova a chlapské řeči u piva z mého vytržení určitě vrátí zase pěkně zpátky na zem. Vkročím dovnitř a první, s čím se setkávám, je zvláštní, blažený a zároveň poněkud zasněný Mefistův úsměv. Nikdy jsem u něj nic takového neviděl. Usmívá se jako někdo, komu byly právě odpuštěny veškeré dluhy a kdo byl generálně omilostněn. Navíc je v jeho pohledu cosi starozákonně prorockého. Teda ty máš dneska ale vyvoněnou auru. Tahle Mefistova věta, kterou mi řekl hned na úvodu, mě už dokonale šokovala. A to ještě zdaleka nemělo být všechno. Takže takhle se může stát cesta do hospody mystickým zážitkem a vůbec se tomu nedivím, když já na záchodě potkávám takovýhle různý týpky, tak si myslím, že tenhle ten svět opravdu má co nabídnout a já jsem hrozně rád, že se ozývají lidi, že je ty knihy baví už opravdu i dokonce už z takových míst, jako je Kanada a Amerika, kde jsem si myslel, že se knížky nečtou. Ale Češi, kteří tam odjedou, tak asi to zapomenou a nebo nevědějí to a čtou dál veselé. Takže já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám knížka aspoň trošku zalíbila a přeju krásnou přednášku a prosím Pierre. Děkuju za pozornost. Tak já se moc omlouvám za tu technickou takovou hloupost. Bohužel to děláme to kvůli lidem, kteří se pak třeba dívají na tom YouTube a říkají některé dámy, když jako žehlej a přitom si to pouštějí, že když ten zvuk není kontaktní, tak prostě to žehlení není tak dobrý.
Jo, pak i manžel to doma zaregistruje, ten puk je prostě uprostřed límce. A... Takže to je ten důvod, jo, proto se jí omlouvám. Ale já jsem teda moc rád, že Milan vybral zrovna tady tu kapitolu, protože mně se zdá, že ona vlastně s tou synchronicitou opravdu souvisí. Jo, že tam je vlastně něco, čemu bychom, pokud dneska teda chceme věnovat pozornost synchronicitě, že rovnou jsme na to navedeni. A opravdu musím říct, že jsem fascinovaný účtem 4.1, protože nechci to symbolicky vůbec jako vysvětlovat, i když rozhodně to je nějaká zpráva. Jo, já jsem přesvědčený o tom, že číslo 1 říká, že buď jsme v té jednotě, anebo jsme unášeni nějakým egoismem, a to je ta otázka. Jestli jsme v tom egoismu, anebo v té jednotě, jo, to... Tady zrovna přichází pán na tričku, má napsaný hledám práci, no. Ne, tak taky to může být jednička v obou významech, jo. Prostě, ať si tuhle otázku zodpoví člověk každý, ale asi se to týká hlavně nás. Myslím, že jsme byli všichni tři v pěkném šoku, když nám přinesli ten účet. A Milan potom ještě říkal něco šíleného, že uvažoval o tom, když na účtu už měl prakticky nulu. Říkal, na účtu jsem měl 200, zaplatil jsem potřeba 600 tisíc, že podniká, že jo. To je okrajová záležitost, jo, on má úplně jiný biznis. A říkal jsem si, no tak jak mám zaplatit jako 600, když mám 200, že jo? Tak si 200 nechám a počkám, takhle po Česku to vyřeším, že jo? Tomu se pak říká, že ta spirála se takhle zadrhne někde. A pak řekl, a ne, já na to kašlu, protože zaplatím, co můžu. A ten zbytek byl 4444, 4444, 43. A jak to řekl, tak říkám, ta trojka je dobrá, jako jo. Ta je dynamická, zdá se, že hmota byla zvládnuta a ještě ke všemu prostě došlo k určitému dynamickému pohybu. A říkal, no a druhý den prostě ty, co nám dlužili, tak zase nám to poslali, takže naštěstí jako jsme se z té spirály nějak vyvázali. Ale v zásadě já bych chtěl vlastně to, co bych chtěl dneska zdůraznit. Pochopitelně chtěl bych zejména, pokud se mi to podaří, vás vlastně motivovat, abyste si pořídili knihu, která se jmenuje Duše a příroda, nebo Příroda a duše. Podílí se tam dva autoři, Carl Gustav Jung a Wolfgang Pauli. Oba jsou nesmírně zajímaví a skoro musím říct, že mě fascinoval právě Wolfgang Pauli, když jsem to četl, který se tam zabývá myšlením Keplerovým. A my Keplera známe samozřejmě, že ho málo koho zajímá, že je to taky alchymista, i když to víme z filmu Pekařův císař nebo z kterýho, že jo. Ale máme o tom velmi povšechnou představu, zatímco když potom ten Wolfgang Pauli vlastně obnažuje a ukazuje, jak Kepler uvažuje o slunci jako o bytosti, o měsíci a o planetách, o tom oběhu a o jakýmsi kruhu a kouli, jako o psychických veličinách, tak to člověka vlastně spíše, řekl bych, smyřuje s naší historií a trochu líp to vlastně pomáhá pochopit, že tito lidé, které my jsme redukovali na nějaký vzorce typu mechanika nebeských těles anebo oběhy planet a zákony oběhu planet, vlastně jsou mnohem zajímavější, mnohem a mnohem zajímavější. Akorát, že, a tomu se vlastně budeme dneska věnovat, těch posledních 300 let se stalo lidem takový zranění. Aspoň takhle, jak to pozoruju, tak se mi to tak zdá. Takový prapodivný zranění. Jako bychom tady celou dobu žili v jakési sounáležitosti s vesmírem. Teď mi zrovna říkal jeden klient, měl jsem takový sen, přišla za mnou nějaká bytost, cítil jsem, podobně jako tady Milan měl tohodle toho, že jo, často bytostné já přichází v podobě nějakého mistra, nějakého moudrého starce, tak i v tomhle případě přichází nějaký velmistr a říká tomuto člověku, podívej, co vidíš? Stromy, listy, vítr, slunce. A ten mistr mu říká, ano, jsou to živé bytosti. Jsou to živé bytosti. Tato moudrost přichází skrze sny, protože ve škole nám to nikdo neříká. Nebylo nám sděleno, že žijeme v živém prostoru, uprostřed duchem
protchnutého prostoru. A pak najednou čtete vlastně úvahy nějakého Keplera, že jo, který tady byl před 300, 400 lety a žasnete, v jaký sounáležitosti s prostorem žil ten člověk, jak uvažoval. Jo? Říkám, my jsme si ho redukovali. A tak bych chtěl, a samozřejmě, že co je fascinující, a asi proto se tady scházíme, abychom věnovali pozornost synchronicitě. Zdá se, že těchto 300 nešťastných let už je nějak jako za námi a zdá se, že mnoho lidí skrze to, co jim říká jejich duše a co jim říká jejich kontakt s duchem, znovu si uvědomují, nebo znovu si uvědomujeme, že ten prostor je živý, že je v něm obsažený duch a že je v něm obsaženo nějaké vědomí. A že toto vědomí, proto mě to tak fascinovalo, když nám najednou paní přinesla tenhle ten účet, říkám si, ty, my jdeme tady na přednášku o synchronicitě a tohle, jako takhle rovnou, jako, jo, jako o čem chce člověk přemýšlet, jo. Jako, samozřejmě můžete si říkat, no to víte, no, chtělo by to nějaký důkazy, no. Jo, takový nějaký vědecký výzkum, že jo. Tomu se taky dneska budeme věnovat. Ta Jungova studie, která se týká synchronicity, vlastně vzhledem k tomu, že vznikla téměř, neříkám, že před 100 lety, jo, ale psal to někdy v roce 40-50, tak už dneska to je relativně dlouho. My jsme se posunuli i v tom našem vývoji, takže my nepotřebujeme pro tyhle věci důkazy. Já často, když mluvím se svýma klientama, tak spíše se bavíme o tom, co ta synchronicita znamená. Ne to, že tu je synchronicita. Jako to už se zdá být mimo diskuzi. Jo, v době, kdy on přicházel s touhletou úvahou, tak si klepali možná na čelo akademici, ale dneska jsme v situaci, kdy jsme zavaleni. Jakoby dokonce jedna klientka mi řekla, víte, já to tak jako pozoruju, ten svět, já mám takový pocit, že to je jenom synchronicita, že nic jiného tady vlastně není, jako kromě té synchronicity, to znamená dokonale vyladěného časoprostoru. Možná by stálo teda za to nejprve připomenout, a asi je to důležitý, že těch 300 let té racionalizace vytvořilo velmi zvláštní představu, neboť ono by to nebylo jako významný, ani bychom o tom nepotřebovali mluvit, kdyby to v nás nebylo jako určitý druh setrvačný síly. Tento typ modelu, kterému se tuším říká newtonsko-kartesiánský, ačkoliv nevím, co má společného s Newtonem a s Descartesem, nebo jak se mu říkalo tomuhle chlapíkovi, když potom studujete ty filozofy, tak zjistíte, že se to téměř netýká jejich skutečné filozofie. Je to jenom to, co my jsme si z ní vzali, protože se nám to hodí do krámu. Že? Já se s tím setkávám velmi často. Přijde za mnou nějaká paní a říká, vy jste teda říkal mému manželovi, jako, že jsem kráva? Já říkám, no, nevím. Já vás vlastně ani neznám. Přišel z konzultace od vás, řekl, no, tak i Pierre řekl, že jsi kráva. Rozumíte, jo, jako, teď já si říkám, do jaký míry jsem já zodpovědný za to, co slyšel jako její manžel v tom, když jsem s ním mluvil. Já říkám, víte, já tenhle ten termín většinou nepoužívám, jo. To už jako musí fakt bejt, jo. A nějak si to úplně nevybavuju. Velmi podobný je to i s tím Newtonem, i s tím Descartesem, jo. Jako vzali jsme si to, co se nám vlastně hodilo do krámu a vzhledem k tomu, že těch 300 let té racionalizace se nám do krámu hodilo vlastně cokoliv, co nám potvrdilo naše přesvědčení, no tak i oni chudáci to jako odnesli, jo. Doufám, že jim to nějak nezatížilo karmu například, že by se museli sem znovu narodit, i když jako Bůh ví, jak to je. No. Já miluju křesťanský úvahy o tom, že Sokrates byl sice skvělej, ale musel do pekla. Nebyl totiž pokřtěnej, jo, tak to je zhruba tyhle ty úvahy tohohle toho druhu, jako jsou velmi zajímavý. Ale chtěl bych jenom zdůraznit, že teda ten, řekněme, už dneska trochu přežitý pohled na svět vlastně říká, že to, v čem existujeme a v čem žijeme, je limitováno několika faktory. Na ty faktory narážíme, ať se nám to líbí nebo nelíbí. Je to faktor času, faktor prostoru. Můžeme si o tom myslet, co chceme. Naše názory, řekl bych, mají téměř nulový dopad na funkci prostoru a téměř nulový dopad na funkci času.
Může tam být určitě relativní, nějaká relativizace, to ano, to určitě ano. Ale pokud to chceme vnímat jako společný rámec, tak jak to bylo vnímáno v tom racionalistickém modelu, tak je tu jasně limitovaný, až fyzikálně daný aspekt času, aspekt prostoru. My jsme taky se domluvili, že se sejdeme ten a ten den v tu a tu hodinu, že jo. Svým způsobem je to užitečný, poněvadž opravdu jsme všichni, co tady chceme být, tak tady i jsme. Jo? Má to svoje i výhody. Otázka je, do jaký míry je toto limitní. Možná stojí za to připomenout, že je tu ještě něco, čím jsou tyto dva faktory spoutány, a to je kauzalita. To je asi to nejpodstatnější. Neboť to je velmi zajímavý úhel pohledu, který říká, že tady je nějaká příčina a ta příčina vyvolává tento následek. Dokonce si myslíme, že tato příčina skutečně vyvolává tento následek. Pokud bychom se tím zabývali trochu víc, tak budeme možná překvapeni, protože zjistíme, že Číňani o tom uvažují úplně opačně. Říkají, že tady je nějaký následek, který hledá svoji příčinu. To ještě před 100 lety byl velmi znepokojivý fakt, který jsme označili jako blouznění východní mystiky. Jo, chudáci Číňani jako nevědí vlastně, jak to je. Že my to víme. Jo, tady je příčina a tato příčina vyvolá tento následek, tedy kauzalita. To je vlastně to, co si bereme z toho Descartesa. Jo, to je to, co si bereme z tohohle toho newtonsko-kartesiánského systému, který říká, to je přece jasný. Proto vlastně vznikla ta věda, která, je to hloupý říkat, ale současná věda došla do takový neuvěřitelný fáze, kterou když nás ještě učili, oni tomu říkali metodologie, experiment vědecký má smysl pouze v tom případě, že je kontrolovatelný a opakovatelný. To znamená, že toto musíte jako přejmout, jako fakt, ale prosím vás, nepřemýšlejte o tom. Řekněte to tomu profesorovi, vědecký experiment je opakovatelný a kontrolovatelný. Když o tom začnete totiž přemýšlet, tak dojdete k poměrně velkým problémům, protože jak chcete něco kontrolovat? Jo, profesor odpoví, máme přece laboratoře. Ne? Laboratoř jako nesouvisí s realitou. Ta souvisí s tím, jak modelujeme realitu. Dobře, řeknete. Máte laboratoř, tam nastavíte všecko. Teplotu, tlak, rosný bod. A jak to chcete opakovat? A profesor řekne, haha, to není žádný problém. Provedu jeden experiment a potom ho zopakuju. A já, když jsme se dostali do téhle fáze s tím naším profesorem, tak jsem mu řekl, jasně. Takže vy provedete první experiment v pondělí v 10.00, skončíte ho v pondělí v 11.00 a teď mi řekněte, jak se vrátíte do pondělí 10.00, abyste to opakoval. Jak říkám, musíme to přejmout bez úvahy. Jo, tak, jak je nám to sugerováno. Je to opakovatelný? Je to opakovatelný. Žijete ve vesmíru, ve kterém se nikdy nic ještě neopakovalo, ale současná věda, kauzální, vám řekne, platí to pouze v případě, že to je opakovatelný, že jo? Pak jako z toho plyne všechno to, co žijeme a je to úplně zoufalý. Přijete k doktorovi a ten se na vás vůbec nekouká jako na jedinečnou bytost. Kouká na vás jako na někoho, koho zná v podstatě jako z učebnice a on srovná vás s obrazem té učebnice a řekne, takhle, ta levá ledvina, to se mi úplně nelíbí, ten obraz krevní, to není úplně v pořádku, tady máte o 20 víc tady toho a tamhle toho, ale nebojte se, na to máme ty věci. A ty do vás napumpujeme a srovnáme vás jako podle toho obrazu té učebnice. Jo? To je totiž, to je to, kam vede kauzální uvažování. Kauzální uvažování do důsledku za to povede někam, což je zřejmě sen toho rozumu, k dokonale kontrolovatelnému vesmíru, kde se všechno odehrává na základě tlačítek a koleček, kde my to nastavíme, jak to má jako bejt, protože my víme, že tento vstup znamená tento výstup a to jsme si kontrolovatelně a opakovatelně všecko zjistili vědecky. A teď už to víme. Takže prostě to je ten, řekněme, model, který ještě na konci 19. století a ještě bych řekl do značné části 20. století mohl fungovat, ale lidé, jako byl třeba právě ten Carl Gustav Jung, najednou přišli
A tento model začali spochybňovat. A ten nemluvím o subatomárních fyzicích, kteří najednou docházejí k tomu, že s tou hmotou to taky není tak, jak to vždycky vypadalo. Jak se nám to jeví. Najednou se ukazuje, že existují, a to je možná důležitý říct, a možná, že nám to pomůže pochopit, co to vlastně je ta synchronicita, že totiž při tomto statistickém úhlu pohledu, který říká, že statisticky v České republice tolik a tolik procent mužů umírá na rakovinu konečníku prostě, nebo tlustého střeva. Jo? Statisticky je to úplně v pořádku. S tím, proti tomu nelze vůbec nic namítnout. Jo? Ale když mě řekne, nějaký člověk říká, víš, jak dlouho si užiješ důchod? Já říkám, já ani nevím, že budu mít nějaký důchod. Jo? Ono to vypadá, že důchod už vůbec nebude žádnej. Jako... Říká, no dobře, ale statisticky 2 měsíce. Říkám, to je skvělý. Jako... 2 měsíce důchodu, celý život prostě pracuju, abych po 2 měsíce seděl na lavičce s postupujícími příznaky rakoviny tlustého střeva. A jako radoval se z těch 2 měsíců, že jo, prostě na který jsem si platil prakticky celý pracovní život. Prostě statistika sice vystihuje určitý věci a možná se týkají teda té pravděpodobnosti, to zcela jistě, ale opravdě si může statistika nechat jenom zdát. Ona o skutečnosti neví nic. Ví pouze o něčem, co se pravdě blíží, proto je to ta pravděpodobnost. A je to dobrý vědět. Ty slova to říkají přesně. S pravdou to nemá vůbec nic společného. Proto ve statistických výzkumech přišel s tím Jarda Dušek a když mi to poprvé řekl, tak jsem si říkal, to je jako zvláštní, ale pak jsem o tom uvažoval, říkal jsem si, to je pravda. Jo. Ve statistických výzkumech například u lékařství nikdy nenajdete zázračné vyléčení. To tam není. Proč? No, protože to kazí ten výzkum. Jo, ono to vlastně kazí tu statistiku, poněvadž přece statistika to říká jasně, ne? Jako tak a tak a tak a tak. Já miluju ten příklad, který má jedna paní, kterou vyléčil Láďa Kafka, která měla zemřít na rakovinu a řekli jí prostě máte 14 dní života. Žádný strach. Máme paliativní léčbu. Ani bolet vás to nebude. Jo? A tahle ta paní nějak si řekla 14 dní, no. Přesně. Půjdu si někam sednout a spíš se budu radovat jako z toho, jak běží ty hvězdy, ne? Jak jako, proč bych měla ležet zrovna tajdlens někde na hadičkách? A zrovna nějak potkala toho Láďu Kafku, ten jí upozornil na to, že to je vlastně její volba. Ona byla v té situaci, kdy už to dobře mohla chápat. To je jako, když stojíte takhle 2 cm od zdi, tak už opravdu jako nemusíte si se namáhat složitýma úvahama, co by, kdyby. A tahle paní to prostě přežila. Po 2 letech přišla k tomu lékaři pro nějaký potvrzení, nevím jaký. A byla tam sestra, která si ji pamatovala a řekla, pane doktore, nedávejte jí žádný potvrzení, ona nespolupracuje. To je fantastický, prostě dozvíte se, že nejste ochotní zemřít, neboť jako poslušný pacient máte umřít prostě, jo. Pak spolupracujete a vše to je v pořádku a jako číslo přibydete do statistiky, jo. Jestliže nespolupracujete, potom jako co s váma v té statistice máme dělat, jako do jaký kolonky vás máme zařadit, jo. Proto vlastně jsou autoři, kteří se věnují výhradně zázračným vyléčením a zjišťují, že jsou tam právě specificky v těch případech nesmírně zajímavé niance, které stojí za to zkoumat. Protože právě, pokud bychom si teda představili ten určitý kříž, na jehož tady 2 rovinách vidíme čas a tady vidíme prostor a tady vidíme kauzalitu, tak tady uvidíme synchronicitu. Neboť synchronicita je přímým protikladem kauzality. Proto je to pro rozum moderního člověka tak komplikovaný, protože nás pořád učili, a hustěji to do nás od malička, že svět má kauzální základ. Jo, že ta kauzalita je to, čemu rozumíme, co chápeme, že prostě takhle a takhle to je statisticky prokazatelně. Avšak to, co je na tom nesmírně zajímavé, a dneska se to lidem velmi otvírá, je to,
že přímým protikladem kauzality, kde všechno je jasný a daný a zákonitý, je synchronicita, kde není dáno nic. A rozhodně to nemá zákonitost, kterou bychom chápali. Proto Jung definuje kauzalitu nebo synchronicitu jako akauzální souvislost, tedy souvislost shodu okolností, kde nevidíme ten kauzální zdroj. Jo? My to jako nevidíme. My nevidíme kauzální zdroj, když se zastaví hodiny v místnosti. My to nevidíme. Nevíme, proč se zastavily hodiny. Můžeme si těch důvodů vymyslet, kolik chceme. Hold pro naši duši nakonec bude daleko podstatnější, když se dozvíme, že v ten moment zemřela naše matka. To je vlastně jako ku podivu. Vykládejte to kauzálně uvažujícímu statistikovi. Přesto jako když o tom budete mluvit s příbuznými a řeknete jim, to je zajímavý, matka umřela v 3:30 ráno a hodiny se zastavily v 3:30 ráno, tak ku podivu většina účastníků řekne, aha, tak proto. Kauzálně je to sice nevysvětlitelné, avšak synchronisticky je to naprosto jasný. Člověk nemá o čem přemýšlet. A proto by se dalo říct, a mně se zdá, že Jung v tom svém pojednání o synchronicitě se dotknul něčeho velmi významného, protože jako kdyby, on dokonce, já se pak k tomu ještě vrátím, anebo možná to radši řeknu hned, existují experimenty, které jsou takzvané Reinovy experimenty, jsou už dneska v podstatě klasický, jo? Začínalo se s tím někdy v tom 19. 20. století, zdálo se, že to je taková jako napůl okultní záležitost, protože vlastně experiment spočíval v tom, že tady máte nějaký karty, na těch máte 5 obrázků, někdo jiný má taky takový karty, a vy ty karty jako otáčíte, tam nějaký náhodnej z těch 5 se objeví a vy na té druhé straně máte říct, který to je. Kolečko, křížek, hvězdička, vlnovka, čtvereček. Zdálo by se na první pohled, že to je taková, jako zase si něco vymysleli, že jo, týpkové. Akorát se ukázalo, čím více s tím pracovalo, že vlastně lidé, kteří byli vzrušeni z možnosti, že by to třeba mohli uhodnout, to uhodli ve statisticky významným počtu, až 70%. To vám řekne právě ten, koho zajímá ta pravděpodobnost, a pravděpodobnost pro mnoho lidí je fakt přesvědčivá, řekne to, ale jako není moc pravděpodobný. Ku podivu, když se s tím pracovalo dál, tak se ukázalo, chlapík zjistil, že to jako uhodnul v 70%, najednou měl dojem, že už je to taková jako placený experiment, no tak proč ne? Najednou jako ta schoda prudce klesá. Proč? Proč jako vzrušený chlapík, který ho to hodně zajímá a jako kouká na to, uhodne 70% a proč ten, kdo už to bere tak jako nirnix, tirnix, zřejmě už se stěhuje do té kauzality, do té opakovatelnosti a kontrolovatelnosti, tak najednou vůbec, jako, ne, žádných 70%, možná ani 20% nemá. A je to furt ten samej. Možná jste zažili, a to bych chtěl vlastně zdůraznit především, protože já tím, jak dělám tu terapii, tak samozřejmě jsem si povšiml, že synchronicita jako taková se prudce jako zdvihá její význam a to, jak ji prožíváme, v momentech právě excitovaných. Jo? Proto si žena, která neví, jestli se má rozvést s tím mužem nebo ne, a už je z toho opravdu jako na palici, hodí korunou. Nevím, jestli to přesně udělá, jaký to padne, jo? Jestli se podle toho fakt zachová. Ale ona tím v podstatě říká, já skutečně nevím, co mám dělat, nechávám to teda Bohu, té synchronicitě, když padne orel, tak zůstanu, když padne hlava, tak prostě odejdu. No, pak to musí 10x házet, že jo? Aby padlo to, co potřebuje. Aby po pár letech zjistila, že skutečně měla odejít. Ale prakticky řečeno je velmi zvláštní, že synchronicitní události do našeho života vstupují především tam, kde jsme rozrušeni,
kde naše emoce dostupuje bodu varu a kde vůbec se na svět nedíváme jako nezaujatí pozorovatelé, ale jako velmi zaujatí účastníci, kteří jsou unášeni tím procesem a skutečně jsou v situaci, který by rádi porozuměli. Jsou v situaci, která je někam unáší, moc nechápou, co se děje, a tu vida přichází takzvaná znamení. Kouknu na hodinky, tam je 17:17 prostě, jo. Odevřu. Mě říkal jeden pán, nebo ne, tohle to zrovna je příklad, který uváděl Jung. Mluvil jsem prý s pánem, který byl opravdu zoufalý, protože měl dojem, že jeho život nemá žádný smysl. Byl skutečně velmi rozrušený z tohoto faktu, který jako byl v jeho životě horší a horší. A já jsem mu řekl, chcete odpověď na tuto otázku, zda váš život má anebo nemá smysl? Běžte do knihovny, vemte první knihu, která vám přijde pod ruku a odevřete ji namátkou. A první věta, na kterou vám padne zrak, to je ona, to je ta odpověď. Chlapík to fakt udělal a ta věta zněla. Příroda zná tisíce způsobů, jak ukončit existenci, která ztratila smysl. V podstatě je to nepříjemný. Jako přijměte tuto odpověď jako orákulum, jako vysvobození z vašich pochybností. Pro ego velmi jako nepříjemná věc. Avšak z hlediska synchronicity si můžete být jisti, že ten druh síly, který je na této straně, vám lhát nebude. Nemá totiž k tomu vůbec žádný důvod. Jo? Já když jsem četl tady to Jungovo pojednání, tak jsem si říkal, ono je fascinující vlastně to, že my jako lidé jsme se pokusili uchopit svět tak, jak to náš rozum umožňuje, to znamená čas, prostor, kauzalita, ale nevědomí, nebo chceme-li božství, si do něj stejně najde cestu. Prostřednictvím té synchronicity. Něčeho, co nelze kontrolovat, na čím nelze vlastně získat žádnou vládu, co se prostě děje úplně samo. Jo, a zejména v momentě, kdy z té časoprostorové kauzální triády jsme už úplně takhle se nám tam hlava může zavařit, tak přichází synchronicita se svými jasnými odpověďmi, jo, na naše velmi nejasné otázky. Co je fascinující, a možná bych to chtěl zdůraznit, protože když jsem četl tu studii, tak jsem si říkal, to je fascinující, co ten Jung do toho je schopný vlastně zahrnout za souvislosti. Ale ta, která se mně zdá velmi pozoruhodná, a možná, že tu zkušenost máte taky, říká asi toto, jako ty Rhinovy experimenty, když se pak ukázalo, že ti lidé, kteří se jich účastní, jsou vlastně nejúspěšnější ve chvíli, kdy jsou ještě rozechvělí a jaksi nejsou ještě zaběhaný ty cesty, tak jim to funguje nejlíp, zatímco potom to jako vlastně zas až tak dobrý není, tak začali zkoumat ještě jiný souvislosti. Například to dělali tak, protože zajímalo, co ten čas a prostor tam jako dělají. A tak teda jeden chlapík prostě sedí tady někde v Praze a druhý je v Kalifornii. A ten to takhle otáčí, ten druhý je někde v Kalifornii, říká hvězdička, kolečko, vlnovka. A jenom se ukázalo, že prokazatelně ty výsledky mají úplně stejnou hodnotu. Že se nemění jejich kvalita tím, že mezi nimi jsou tisíce kilometrů. A tak Jung říká velmi dobrý z toho jako výstup. Říká, je to nepříjemný takhle jako konstatovat, ale zdá se, že prostor z tohoto pohledu je naprosto relativní. Že bychom k němu museli taky říct, že to je jako psychická záležitost. Jo, jasně, že potom jako člověk narazí do zdi. Jistě, že ano. Avšak z tohoto úhlu pohledu vzdálenost, jestli mezi nimi jsou 2 metry, anebo tisíce kilometrů, je naprosto irrelevantní. Nehraje to tam roli. A tak zkusili ještě zajímavější věc. Časově to oddělili. Chlapík přišel prostě 10. března, namrskal tam ty svoje kroky, jiný přišel 25. dubna a odhadoval to. Úplně stejné výsledky. Percentuálně srovnatelný. Nenašli rozdíl. Jo, rozum podle mě už má svůj argument. Celý je to kravina.
Jo? Dokud nenarazíte na synchronicitu ve vašem vlastním životě, tak vás to vůbec nemusí zajímat. Můžete si říct, jo, to zase kluci tady blbnou. Jako jo. Ale Jung říká, čas je také psychickou veličinou. Zcela zjevně nehraje žádnou roli, jestli se to stalo dneska, anebo jestli se to stane za 10 let. Z tohoto úhlu pohledu jsme bohužel v situaci, která je krajně nepříjemná, neboť říká, že prostor a čas jsou natolik relativní, že v psychickém slova smyslu nehrajou téměř žádnou roli. V jiném ano, musím být v pondělí v práci v 8. To budu mít problém, když tam nebudu. Ale z pohledu psychického to jako nehraje prakticky žádnou roli. Já řeknu jeden příklad, který pro mě, už jsem ho, myslím, říkal, ale ještě ho zopakuju, protože mně přijde, že byl, tam jsem si na to sahnul, v té terapii někdy se vám to stane. Jednou jsem měl klienta, který byl opravdu na hraně psychózy. Dlouhodobě, jo, je to vždycky fascinující, některý ego je tak urputný, že sice ten člověk nemusí do blázince, ale v zásadě se pohybuje někde jako hodně jako na ošemetný půdě. A já jsem, protože to trvalo dlouho, tak jsem mu jednou řekl, já lidem moc do života nemluvím, není to úplně můj styl, ale jednou jsem tomuhle člověku řekl, nemyslíš si, že by byl už čas udělat nějaké skutečné kroky místo toho o tom pořád mluvit? On vstal, udělal 3 kroky a řekl, právě jsem udělal 3 kroky. Si říkám, jo, tak to mě nenapadlo, že je to až takhle daleko, jo. To je fakt jako už opravdu jako hustý, jo. A tak jsem mu říkal, člověče, takhle jak to, já už bych se obrátil, pojďme jako jinám, jo. Já si něco myslím, ty si něco myslíš. Pojďme se zeptat knihy I Ching. To je typický příklad synchronicity. Jo, je to podobný, jako když si ta žena háže tou mincí, ale tady bych řekl, že je to trochu propracovanější, protože Číňani tomu věnovali několik tisíc let a ta odpověď je sofistikovanější a rozhodně není ano, ne. Jo, má kvalitativní povahu. Tak mu říkám, nechceš se zeptat, kudy vede tvoje další cesta? Toho I Chingu, jo? Tam se to dělá tak, že vezmete 3 mince a 6x s nimi hodíte a vyjde vám 6 čar a ty čáry sestaví nějaký obraz. A ten obraz je ta odpověď. Tak jo, hodil jednou, hodil po druhý a když házel po třetí, což je čára, která se velmi často, ona se týká 3. čakry a svým způsobem ega, tak v momentě, kdy hodil ty mince, tak řekl, proč já se ptám, když to vím? A jedna z těch mincí spadla takhle na tu hranu a takhle zůstala. To je ten moment, kdy vás zamrazí. Jo? Jung taky píše o tom případu, že měl tu paní, že jo, se kterou se bavili furt dokola o nějakých jejich problémech a ona, protože byla relativně dost iracionální, tak pořád to jako jí to nemohl to k ní jako dostat. Načež, když líčí nějaký svůj sen, ve kterém létá Skarabeus a on se jí snažil už předtím vysvětlit, že ona stojí na nějaký nutnosti transformace, jo? Což se většinou označuje ve snech jako smrt a znovuzrození. Tak ona to vypráví ten sen a najednou ťuk, ťuk, ťuk na okno, ťuk, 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 otevře okno a dovnitř vlétne Skarabeus. A on jí říká, vidíte, tady je váš Skarabeus. Je zvláštní, že když jí to předtím jako vykládal, tak to nemělo tu váhu. Ale ve chvíli, kdy dovnitř vlétl Skarabeus, bylo to pro ní velmi významný. Najednou to pro ní byl ten argument. To je ten důvod, proč synchronicitě rozumíme, i když je nepochopitelná, i když nevíme vlastně, odkud to přichází, protože to přichází jakoby z neznáma, jak říkám. Je to velmi, velmi obtížně uchopitelný. A já jsem vrcholný moment zažil v momentě, kdy jsme mluvili s 2 manžely. Abych je trochu přiblížil, tak bych řekl, že manželka klasická prostě Evropanka, neurotička, velmi neklidná, těkavá, velmi taktilní, citlivá a vnímavá a super inteligentní. Muž se sám o sobě domníval, že je racionální. Zabýval se totiž tepelnými přestupy. To je velmi racionální oblast. On mi to vyprávě říkal, já přijdu do kotelny, řeknou mi kotelna jde na 30% svých možností, já jim řeknu,
kouknu na tu kotelnu, on měl takovou tu teorii, říkal, podlahy v kotelnách jsou vystlané penězma, jenom si je musíte umět vzít. Přijdu do kotelny, tam mi řeknou, jde to na 30%, já se tam podívám, řeknu jim, tam na té straně je nějaký okýnko? Jo, na záchodě tam máme větračku. Držte tu větračku 24 hodin denně otevřenou. Za 14 dní mu píšou, kotel jede na 75%. Chlapík prostě si myslel, že je racionál, byl to intuitiv samozřejmě, jo. Měl to úplně jako jinak položený, ale zajímaly ho čísla a pravděpodobnosti a všechny tyhle ty věci, ty berličky, kterýma se člověk jako přidržuje při té představě, že je sám racionál. Mluvili jsme o jejich vztahu, každý na to měl samozřejmě jiný názor. A já jsem říkal, hejte se, v tomhle bychom se rychle ztratili. Jo, hádat se můžete doma zadarmo. Pojďme hledat společný úhel pohledu. Navrhl se jim mi knihu I Ching. Ona byla okamžitě pro, velmi zvědavá. Ne, že by to chápala, ale zvědavá byla. On byl spíše skeptický, protože to právě racionálně je poměrně jako neuchopitelný. Chcete mi říct, že tady budu házet mincema a rozvím se nějakou odpověď? Jako. To jsem si myslel, že jste chytřejší. Jsem říkal, počkejte, ne, pojďme přestat soutěžit. Jestli byste byl pro, já navrhuji tohle zkusit. Ona si myslí, že tak proč ne. Takže ona nejdřív jako žena měla přednost, hodila šestkrát mincema, padl jí obraz rodina. Obraz rodina je fantastický, jo? Jenom pro vaši ilustraci. Obraz rodina říká asi toto. Jestliže v rodině je otec na svém místě a jestliže matka je opravdu matka, jestliže první syn je skutečně prvním synem a druhý syn je opravdu druhým synem a třetí syn je skutečně třetím synem a první dcera je opravdu první dcerou a druhá dcera je opravdu druhou dcerou a třetí dcera je skutečně třetí dcerou, je v rodině všechno v pořádku. A další poučení vyplývá z toho, když to tak není, jo? Což většinou není. Byl tam nějaký poukaz na to, že právě na straně muže je nějaký problém právě po té mužské linii. Jo, těch šest čár, ještě abyste si zkusili to lépe představit, ty čáry vznikají tak, že jakoby padne přesně pana nebo orel, máte možnost, pana je za dva, orel je za tři a může vám padnout jenom čtyři možnosti jsou, že jo? Šest, sedm, osm, devět. 7 a 8 není tak zajímavý. Sedmička je yangová čára, osmička je jinová čára, ale šestka říká, je tu plno jinu, je tady tolik jinu, že už by se mohl obrátit do yangu. To znamená, že nás zajímá i doplňková čára. Jo? Pak se staví doplňkový znamení, obrátím ten jin na ten yang. Podobně je to u yangu, devítka. Je to plný yangu a yang, když už se tam víc yangu nevejde, tak se obrací ve svůj protiklad. Proto říše na svém vrcholu se hroutí a nešťastníci na dně propasti vidí světlo. Jo? To je vlastně ten důvod. Proto teda vznikají v podstatě čtyři možné čáry a tyhle ty specifické čáry, ta šestka a devítka, jsou jako velmi zajímavé, protože většinou je v nich jako specifické sdělení. A to je právě to. Muž má problém po otcovské linii. A bylo to tam ještě jednou zdůrazněné. Říkám to jenom na okraji, jo? Abychom si dovedli představit, co následovalo. Potom házel muž. Hodil první čáru, druhou čáru a třetí čáru. A já jsem zbystřil, protože říkám, nevím, jestli jste si toho všim. Zatím házíte úplně stejné čáry jako vaše žena. No, tak to jako statisticky není zas tak jako zajímavý. Já jsem říkal, jo, jenom tak jako člověk tak něco cítí v tom vzduchu, že jo, v tom prostoru. Hodil čtvrtou čáru, to byla zrovna ta silná, šestka, tři dvojky, lup, tři dvojky prostě. Říkám, to už je čtvrtá, stejná. No, to je pravděpodobnost 10 asi na 12, no. To je celkem jako
Už jako ne tak moc velká pravděpodobnost, ale furt ještě to jako je představitelný v řádech, nějakých řádech, prostě blabla, blabla. No vlastně, hodil pátou čáru, já už jsem začal být napnutý, jo. Hodil pátou čáru, zase byla stejná. Šel do své knihovny, přinesl statistické tabulky. 20 minut hledal tu pravděpodobnost. A pak řekl, no tak tohle už je teda hodně jako zajímavý. To je 10 na nějakou 127. A říkám, dá se to nějak vyjádřit jako matematicky? To už je hodně těžko jako vyjadřuje tady to v takových těch našich jako představách. Říkám, No nic, tak ta šestá to spraví, že jo, to bude, už uvidíte, šestá bude určitě jiná. Byla to zase ta stejná. Chlap trošku už jako zblednul. Hodinu se probíral těma tabulkama a pak řekl, to se nedá vyjádřit. A to není jako statistické vyjádření prostě. A já jsem mu říkal, samozřejmě šla, byla to rána úplně vedle, jo. U něj to sklouzlo jako po labutím peří. Já jsem mu řekl, pane, to je ten rozdíl mezi pravděpodobností a pravdou. Víte, on vypadá jako, že je relativně nepatrný, ale vlastně je to rozdíl řádově a matematicky nevyjádřitelný. Když se něco pravdě jenom podobá, tak se jí to prostě jenom podobá. Zatímco, když něco je skutečnost a odpovídá to skutečnosti, tak prostě o tom není pochyb. Ale samozřejmě říkám to proto, že dneska žijeme v době, která je komplikovaná v tom, že synchronicitu někdo už vnímá. Občas mi říkají lidi, vy furt mluvíte o tom nevědomí. Jak? Jak ke mně mluví nevědomí? Jak k člověku mluví nevědomí? A já jim říkám, sny asi máme, že jo? Někdo si je pamatuje, někdo ne, prostě sny. Hold přicházejí od někud, sen si nevymyslíte, ten se vám prostě stane. No, druhá věc je aktivní imaginace, no to dneska už je taky relativně jednoduchý, když lidi nevědí, co je aktivní imaginace, tak jim řeknu, no to je jako regres, ne? Regreska nebo kineska, jo? Regreska, kineska, jo, aha, jo, tak to jo, to tomu rozumím. Ale ta synchronicita, co to jako je? A teď člověk se snaží říct, víte, možná, že někdy se vám v životě stane, že máte nějaký velký dilema a skutečně se cítíte u zdi a opravdu nevíte, jako vpravo, vlevo, dopředu, dozadu, pro co člověk vlastně, co mi ta duše říká, snům nerozumím, kineska mi říká pokaždé něco jiného, jednou, že matka, pak zas otec, pak zas tohle, to prostě nerozumím, nechápu nic, ale skutečně, když je člověk hodně excitovaný, tak synchronicita nabírá takovou, řekněme, takový obrátky, že se člověk někdy obává o zdravý rozum, neboť jestliže se takzvaný náhody vám začnou vršit, ne jedna, ne dvě, ne tři, ale vlastně nějaký období se neděje nic, než určitý téma a pořád. A otevřete knihu a je to tam. Pustíte si film a je to tam. Mluví na vás kamarád a je to tam. Sednete do auta a zase je to tam. Teď mi říkala paní, poslouchali jsme vaši přednášku, mluvil jste o tom času Chronos a Kairos a já s manželem jsme se o tom zrovna bavili a jedeme nějakou vesnicí a já najednou kouknu na billboard a tam je Kairos prostě. Takhle je to tam napsaný. Je to ten moment, kdy by si člověk asi měl říct, aha, co já na tom vlastně nechápu? Proč moje nevědomí se mi to snaží tímto způsobem zdůraznit? Jo? To je to, co bych chtěl k tomu říct prakticky. Neboť nejde vůbec o to, a to bych byl velmi nerad, aby to vypadalo, že se snažím sdělit něco jako senzačního. To určitě ne. Vyostřená synchronicita v podstatě znamená problém. Prakticky vzato, z terapeutického hlediska, z klinického hlediska, když jsem v situaci, že celý vesmír na mě mluví, tak to není v pořádku. Není to moc dobře. Spíše je dobře, když procházím tím světem a říkám si, no ten strom, asi je to živá bytost, no asi jo, no. Proč ne nakonec? To je normální. Ale pokud mě strom zastaví a začneme vykládat něco o mém otci, problém to je. Problém to je. A proč? Protože
A to je asi to nejpodstatnější, co bych chtěl dneska sdělit. Zdá se, že synchronicita, excitovaná synchronicita, vlastně je jakýmsi velmi naléhavým poselstvím a sdělením, kterému bych se asi měl otevřít. Asi bych ho měl přijmout jako orákulum, jako určitý druh pravdy, která přesahuje mojí mysl, ale zároveň, pokud ji přijmu, je osvobozující, neboť přináší skutečné osvobození. Nemůže ho přijmout, dokud s ním bojuju, polemizuju, dokud nějakým jiným způsobem kladu odpor. Jo? Potom naopak synchronicita bude spíše narůstat až do těch fází, které některý lidi přivedou do blázince. Protože už nevědí, jak se mají v tom prostoru pohybovat. Jo? Protože už není nic, než to šílený, nějaký nesmyslný asi sdělení, se kterým oni bojují a který prostě nechtějí přijmout. A proto bych asi tuhletu, řekněme, prakticko-teoretickou část uzavřel tím, že bych chtěl vlastně apelovat na to, že, a je to i zkušenost, jo, praktická, pokud jsem v životě v situaci, která je tímto způsobem excitovaná, pak pokud teda nechci se uchylit do péče psychiatrů nebo jiných ústavů k tomu určených, nejlépe udělám, když toto sdělení prostě přijmu. Byť mu možná úplně nerozumím, byť se zdá ne zcela jednoznačný, když bych se vrátil k tomu příkladu, který jsem tady uváděl, mám dojem, že těmhle těm dvěma, tomu muži a té ženě, by velmi prospělo, kdyby ona si uvědomila, že je tady nějaký problém po otcovské linii, to znamená, kdyby ona pracovala se svým animem, a kdyby on si uvědomil, že je tady nějaký problém po otcovské linii, to znamená, že by meditoval o svém mužství, o tom, o svý vlastní koncepci mužství. A možná, že kdyby to takhle jednoduše přijali a prostě by se tím jenom zabývali, a udělali půl kroku směrem do neznáma v tomto směru, pak možná i jejich vztah by se mohl harmonizovat a nemuselo by chudák ministerstvo náhod pracovat na úrovni takhle neuvěřitelné nepravděpodobnosti. Jo? Pokud se nám někdy podaří v tomto smyslu přehodnotit svůj úhel pohledu na svět, dneska, když mluvím se svýma klientama, oni mi o tom často vypráví, i o těchto zážitcích a o tom, co si z nich berou, tak skoro bych řekl, že nejčastější úzkost moderního člověka spočívá v tom, co v Indii vůbec neřeší, ale Evropan to řeší. Nemáme vůbec ve svých rukou nic. Prostě vůbec nic. Když mi ten klient vypráví, víte, tyhle ty sny a ta synchronicita, ono všechno, já si začínám říkat, co my jako lidi tady vlastně jako ovládáme. Musím říct znovu ten vtip, já ho miluju. Je hrozný. Ptají se pana prezidenta na jeho program denní. On říká, no ráno, tak já se ráno jako probudím, pak teda jdu, no pak je tam malá potřeba, velká potřeba, potom vstávám. Člověk se ptá, co tu ovládá, co tu kdo kontroluje prostě, jo? Co tu má kdo ve svých rukou. Domnívám se, že mnoho ne. Jo? Jako, ano, jsme dědici 300 let racionalismu, který nám říká, poručíme větru dešti a já nevím, co všechno, ještě si zkontrolujeme, zopakujeme a máme tyhle ty tlačítka a kolečka a zdá se nám, že něco máme jako že na něco máme vůbec nějaký vliv, ale možná, že v momentě, kdy stojíme před skutečností jako takovou, tak před ní můžeme se jenom sklonit. Vlastně je to hloupý to takhle říkat, jo? Vím, že to zní možná jako až nadneseně, ale ono to člověka opravdu osvobozuje od jeho zvláštní představy, že něco řídí. Když nakonec bude řídit alespoň své základní, že si třeba fakt jako vstanu, jdu na ten záchod,
není to špatný, jako jo, pořád to ještě znamená, že člověk jaksi v tomto smyslu, ne že má něco pod kontrolou, ale že je v nějakém souladu. Jo, že je v nějakém souladu. Já bych možná ukončil tedy ten výklad právě tím, že velmi často, nevím samozřejmě, jaký vy máte zkušenosti v tomhletom ohledu, ale zdá se mi, že jakýsi poslední slovo v tomhle směru synchronicity mívá ta smrt. Neboť, jak se zdá, Jung to říká moc hezky, je to neproblematické ukončení fyzické existence. Z pohledu přírodovědce. A zrovna Jung má takový ten zajímavý jako příklad toho, jak i tento proces může být zcela vědomý, když on vlastně někde nějaký novinář, který za ním chodil pravidelně čas od času, tak říká, Jung mě jako zavolal, ať prý uděláme rozhovor, bylo to, pak se ukázalo 14 dní před Jungovou smrtí. Říká, Jung tam stál, v jakýmsi zvláštním rituálním rouchu, v životě jsem ho na něm neviděl, najednou takhle byl divně jako oblečený, mluvil jako kdyby z jiný úrovně. Já jsem asi po hodině mu říkal, radši už asi nechci vás nějak unavovat. Ne, v pohodě. Necháme tomu času, kolik bude třeba. Když jsem odcházel od něj, cítil jsem velmi zvláštní fluidum. Den před smrtí Jung skolaboval. Řekl svýmu synovi, byl na tý, v tom, nevím, kde umřel, jestli to byla ta bolingenská věž nebo ten dům, řekl, byl tam zrovna jenom on, jeho syn a dcera. Řekl tomu synovi, dojdi do sklepa a přines nejlepší víno, který tam najdeš. Vypili večer to víno. Druhý den se Jung zahloubal do knih. Když ho volali k obědu, tak byl studený. V klidu. V tom, co miloval nejvíc. Ponořený prostě ve svém vlastním světě. Večer nastala bouře nad tím jezerem. Blesky tam prostě lítaly jeden za druhým a syn řekl, otec se loučí. Já se domnívám, že toto je velmi vědomý způsob, jakým člověk může odejít z tohoto světa. A i ta synchronicita napovídá na to, že ten proces byl vědomý, že nebyl doprovázen ani strachem, ani úzkostí, ani zoufalstvím, ani bezmocí. A zrovna tenhle ten chlapek říkal, že když nebude jeho, když jeho nevědomí si usmyslí, tak další větu už neřekne. On to asi věděl. Věděl, že jsme něčím neseni, nějakou jinou sílou a že tuto sílu se můžeme pokoušet pojmenovat a můžeme jí říkat klidně synchronicita, ale svým způsobem je to hrozný říct, ale někdy i ty klienti, vidím to na nich, že mají ten problém. Řídím něco nebo to neřídím? Nechávám se vést a vede mě to k harmonii anebo se snažím se s tím rvát a ono mě to vlastně vyčerpává a přemáhá a narážím u druhých lidí na konflikty a neporozumění a disharmonii, která mě vlastně ničí a ničí i můj život a moji rodinu. A nebo vlastně můžu zkusit tu druhou úroveň, jo, toho naslouchání a já mám dojem, že zrovna synchronicita je přesně ten, řekněme, proud, přes který přichází nejzajímavější věci. Netvrdím, že jim vždycky musíme rozumět, ale rozhodně nás staví před tajemství toho stvoření, který jsme my nestvořili. My ne, i když to tady klonujeme. Ale my jsme to nestvořili, určitě ne. Já se občas snažím říct klientům, kteří mají tento problém, zkuste si představit, že jsme tu na návštěvě. Jo? Jak se budete chovat na návštěvě? Víte, že jste přišli, víte, že odejdete. A to je na vás, jak to tak jako pojmete, že jo? To je na nás, jak tohle to pojmeme. A domnívám se, že teda, pokud se mi podařilo alespoň trochu nabídnout úhel pohledu, který je čistě praktický, i když vypadá dost za vlasy přitažený, tak věřím tomu, že každý z vás, kdo se někdy dotknul téhle úrovně, tak ví, o čem mluvíme. Jo? I když rozum se vzpírá a volá po té kauzalitě. Jo? Nic nemám proti kauzalitě. Jo? Na úrovni čistě jako určitýho takového, jako, já bych tomu řekl, údržba. Údržba reality v pořádku. Ale nadstavba, k nadstavbě nás kauzalita určitě nepřivede. Naopak.
Obor nás držet ve velmi úzkém prostoru, ve kterém nikomu nakonec nebude dobře. To je z mojí strany pokus o nastínění. Říkám, když byste potom vzali do ruky tu knihu, možná budete překvapený. Myslím, že jsem přiblížil tak asi 2% jo, toho základu, ale doufám, že aspoň trochu jakási představa vznikla. Mě by teď zajímalo, co na tom pro vás třeba bylo divný, nepochopitelný, nejasný, co tam chybí. Vždycky tam něco chybí. To takhle už je v životě. Čím si myslíte, že bychom to mohli doplnit? Nebo zpřesnit? Jo, mně přijde, já jsem právě, jak se hovoří o tom, že v podstatě jsou to kauzální souvislosti, že já to tam kolikrát jako postrádám, ale to tam jako nevidím, protože pokud hovoříme o tom kartezianském mechanicismu, vůbec jako o tom, že všechno vlastně jako nějakým způsobem kauzálně spolu souvisí, tak mně to kolikrát přijde, že se hovoří v podstatě o tom, když si představíme divadlo a máme jeviště, tak tady vlastně jako ta, řekněte, ten karteziánský mechanicismus funguje. Snaží se vlastně jako pozorovat věci, co jsou na jevišti. A mně kolikrát přijde, že ta synchronicita tady je pořád taky kouzální. Akorát je to v tom smyslu, že když člověk řekne, sleduje sny, tak už vidí vlastně jako co se pozadí, jakoby za tím jevištěm, jako připravuje, co vystoupí za tě herce. Jo, když se kolikrát stává vlastně jako řekněme, že když pozoruju ty sny, a vidím tam nějaký téma, tak už mi potom nepřekvapí, že se s tím setkávám v této skutečnosti. Ale vidím tam jako kauzalitu, vidím tam přímou spojitost. To, že něco vlastně jako se připravuje pozadí a potom to vystoupí do světa. Jo, třeba teď jsem zažil no, s příchodem jara, tak byl před měsícem, mi asi 10 žen v průběhu 2 dní jako začalo odesílat svý sny, že se mi zdají sny o kočkách a o králících. Že jo, to jsem měl přiznat. A kočky byly v baráku a králíci byly na zahradě. No a člověk vlastně potom se nemůže divit, že vlastně, když vyjde ven, je tam jaro, že všechno vlastně bují. Takže už jako poukazuje na to, vlastně, že pozadí, řekněme, té reality vlastně, se připravuje jako ten příchod té bohyně jara. Jo, co tam na to vidět kouzali? Jo, jo, jo. Ale to jsem rád, že tohle říkáte, protože totiž to, tahle ta kauzalita, nevím, jestli ji přímo označit jako kauzalitu, protože kauzalita v tom klasickém slova smyslu říká, že když pustím tadyhle jednosměrný proud, tadyhle do tohohle toho drátu, tak ten se rozžaví a bude svítit. Zcela bez ohledu na to, v jakém jsem psychickém stavu, to je ta kontrolovatelnost a opakovatelnost. Tomu se říká kauzalita. Zatímco vy velice správně upozorňujete na to, že pokud hledám význam synchronicity, pak to, co jsem se snažil říct já, potřebuji zjistit, co mi chce říct. Dokud to totiž nechápu, tak je to jako kdyby mesič ťukal, bušil, kopal a já pořád to jakoby nechápu. Jo? Trvám na tom, že vlastně kauzální souvislost právě nevidím, tu kauzální, protože jako není normální, že za jeden den téma jako koček a králíků vás navštíví v tomhle počtu. To prostě rozhodně kauzálně a statisticky nesedí. Ale tematicky ano. Jo, v tom je asi ten rozdíl a to podstatný. Já jsem xkrát pozoroval, že to napětí, který kauzalita někdy v lidech vyvolává, nebo synchronicita, tak vlastně způsobuje skutečně to, že nechápu, co mi to chce říct. Ale pokud to pochopím, a nějakým způsobem přijmu, tak se to napětí uvolní. Jo? Je to jako kdyby to byly spojené nádoby a ta hladina byla takhle vysoko a tady ta hladina je takhle nízko, protože tady není to pochopení toho tématu. A já si najednou řeknu, jo. To je vlastně ono. No? Já jsem třeba zažil, když jsem poprvé šel učit na nějakou školu s velkým vnitřním jako rozpakem a moc se mi tam ani nechtělo. Tak synchronicita, která proběhla, to fakt jako nevymyslíte, jo. Ta škola je tam prostě 4 proudy, silnice, 2 proudy nahoru, 2 proudy dolů, já přicházím k té škole, poprvé jsem tam šel do té školy. Než jsem ještě vešel do těch dveří, které vedou do té školy,
slyším brzdy, divné zvuky a vidím, že jede auto. Auto mělo vozejk, z vozejku se utrhlo kolo, to kolo přeskočilo zábradlí a narazilo do skleněných dveří. Nerozbilo je. Skoro vám musím říct, že kdyby je rozbilo, tak jsem se možná otočil a šel jsem domů. Nevím, jo, já fakt nevím. Ale velmi silně jsem cítil, že přesně jdu někam. Poprvé jsem takový jako excitovaný, koukám, co jako bude. A tohle se stane. Kolo přeskočí, prásně do dveří, takhle tam zůstane ležet prostě a no, po pár letech jsem to pochopil. Jo, ta škola byla to kolo utržený z toho vozejku. První s tím ředitel přišel, aby nás tam nalákal, bylo, víte co, my jsme sice vyšší škola, oni tady dostávají ten papír, nejsou to bakaláři, dostávají ten něco dis, já nevím co, jo. Ono to není braný úplně jako rovnocenný s tím bakalářem, ale nebojte se, jo, už za rok dostanou bakaláře. Učil jsem tam 13 let, nikdy se to nestalo. Za celou tu dobu prostě, jo. Bylo to mrtvé rameno slepé řeky. Já jsem byl šťastný nakonec, že jsem tam byl, jo. Jsem si tam mohl odžít, co jsem potřeboval. Ale z tohoto hlediska ta synchronicita jako kdyby mi rovnou říkala, tady nejseš jako na nějakým jako hlavním proudu, jo. Tady seš někde trochu stranou, takový utržený kolo, ale neboj se, jako. Nějaká žádná zvláštní destrukce tady nehrozí. Jo, jako, ale v tu chvíli jsem to samozřejmě nechápal. Jo. Je možný, že potom přišlo ještě pár synchronicistických událostí, kterých jsem si ani nevšiml. Já občas někdy říkám ten příklad, který je pro mě fascinující. Když jsme v té škole právě končili, po třech letech jsme končili vlastně tu, co byl psychopatologie, že jo, takže jsme to uzavírali, oni odcházeli, já jsem jim napsal ty zápočty. Poslední hodinou jenom sedíme a už jsme si jenom povídali. Už by se řeklo, plyn byl vypuštěný, o nic už nešlo, prostě jenom si tak řekneme, jak jsme ty tři roky se jako navzájem vnímali, co jsme si dali, vydali a tak dále. A ženská, která za tři roky neřekla jediný slovo, to je vždycky jako samozřejmě významný, že jo? Seděla vedle mě, to je taky významný. Protože jako, když někdo sedí proti vám, tak si můžete být jistý, že bude na vás vidět cokoliv špatného a upozorní vás na to, v tomto smyslu bude v té opozici. Jo? To je skvělý, velice dobrý, opozice skvělá. A jak se někdo sedí na vás, zvlášť pokud vás vnímá v tomhle smyslu jako nějakého toho terapeuta v té skupině, tak to znamená, že vám to ví stejně dobře jako vy. Někdy líp, právě většinou líp. Končilo všechno, měli jsme tak půl hoďky jako do konce. A najednou tato dáma řekne, já jsem mluvila se svým kámošem, vy hodně mluvíte o těch archetypech a o tom kolektivním nevědomí. Já jsem se shodla s tím svým kamarádem, že to je teda sice zajímavý koncept, ale pokud já na ten koncept nepřistoupím, tak neexistuje. Já jsem si řekl, dobře, někdo ještě jiný k tomu něco? Chvilku to zase běželo, ale dál mě tohle nestačilo samozřejmě. A proto po pěti minutách řekla, já vám to musím teda říct ještě jednou. Celý to zopakovala. A já jsem si říkal, tak ono to fakt myslí vážně. Tak jsem jí řekl, víte co, já vám nechci mluvit do vašich věcí. Vaše věci jsou vaše věci. Já vám teda v tuhle chvíli cítím takovou jako povinnost, jak profesní, tak lidskou, vás upozornit na to, že nevědomí, stejně jako vše, co přesahuje člověka, nevygumujete tím, že si řeknete, že to neexistuje. Jo? To je takový racionální zkrat, který klidně můžete dělat, ale prostě upozorňuji vás jako člověk, že to nefunguje. Ne. Takhle tam něco jako dělat. A najednou koukám, jak takhle jsme seděli v tom kruhu, tak tadyhle z té strany lidi začali zvedat nohy, jak seděli na těch zubích. To samozřejmě zaujalo pozornost všech. Koukáme, takový je pavouk,
putoval ve směru hodinových ručiček tím kruhem. Všichni zvedali pavouky, takhle velice ukázně, ukázkově prošel. Až chvíle tý dámě, která seděla ve mně, tam taky zvedla nohy, ale pavouk tam už zůstal. Dál už nešel, prostě. Já si říkám, takže fakt, jako opravdu je to dobrý, jako, skoro jako s tím účtem dneska. A říkám jí, velice to mě zajímalo, co ten pavouk vám přišel říct. A říkám, a tím bychom mohli až tříletý kurz ukončit, já myslím, že líp to jako nepůjde. Jo, na své rovacké rovo. Načež prostě uplynuly asi 2 roky a já jsem tuhle holku na té škole ještě jednou potkal. Šel jsem za nějakou kolegyní a u těch dveří se jela tato dáma. A jí říkám, je, to vás rád vidím, jak se vám daří? A ona, vůbec vás nevidím rád. A daří se mi špatně. Právě jsem se vrátila z blázince. A já říkám, je, jako, a to vám nikdy neodpustím, to vám nikdy nezapomenu. A říkám, co mi jako nezapomenu? S tím pavoukem. Říkám, počkejte, s pavoukem, jak to myslíte? No, byl tam ten pavouk, že jo? Já říkám, byl, se si nemyslíte, že mám cvičenýho pavouka? Takhle blbá nejsem, ale vy jste řekl, že ten pavouk mi přišel říct, že se zblázním. To samozřejmě byla těžká chvíle, protože já jsem z toho měl jiný dojem. Nahrávka tam nebyla, to nebyli jsme na policii prostě. Bylo to jenom tvrzení proti tvrzení, ale já jsem říkal, já nezlobte se, si fakt myslím, že jsem jenom položil otázku, co vám ten pavouk asi přišel říct, teď už to vidím, přišel vám říct, že se zblázníte, že jo? Máte nějaký velký problém se svojí matkou, to je evidentní, jako jo. Ale to je vaše věc, jak to budete řešit. Jo, jako, jestli si myslíte, že vám pomůže, že to budete házet na mě, no tak jako, já to unesu. Po mně to sklouzne jako voda hlavu tím peří, ale jako vy to budete muset žít. Jako váš život to je. A byl to nesmírně zajímavý moment. Jo? A bylo to přesně to, rozumíte? Kdyby byla schopná v tu chvíli uvidět, co jí to přišlo říct, a že to zřejmě opravdu jako pavouk v tomto případě těžko bude vyprávět o něčem jiným než o nějakým těžkým mateřským komplexu. Kdyby toto uviděla, uvědomila si a mohla si začít pracovat, tak by pravděpodobně nemusela skončit v tom blázinci. Ale to je to, no, já jsem nebyl jako moucha na jejím rameni, abych sledoval další průběh jako jejího života, ale jsem si jistý, že tento typ sdělení tam musel probíhat i dál, až do nějaký gradace. Jo, kdy teda už se vzdala nějakých svých kompetencí a skončila v tom blázinci. Ale proto synchronicita se vždycky uvolní ve chvíli, kdy si uvědomím, jo, takhle jednoduchý to je. Já mám takhle vážný problém se svojí matkou. Lup. Už není důvod dál jako bušit a sdělovat, protože už message dospěl až do ctěního mozku. A ten se tím konečně začne zabývat. Jo, takže to je asi to hlavní. Jo, proto jakoby v některých momentech máme dojem, že to je fakt jako neuvěřitelný až pološílený, ale v momentě, kdy přijímáme jednoduchou zprávu, která nebývá vždycky příjemná, může být až jako bolestná, ale přesto léčivá, protože můžeme to klidně označit jako pravdivější zprávu než naše představy, které jsme si do té doby asi pěstovali. Že? Jinak by ta synchronicita tímhle způsobem nezafungovala. A znovu to chci říct. Ty emoce v tom hrajou ohromnou roli. Jestliže jsem v emočním, excitovaném stavu, musím předpokládat, že synchronicitu to vybudí a taky excituje. Jestliže jsem schopný věci vnímat průchodně a relativně v klidu, pak ty zprávy tam budou taky, ale nemusí být tak naléhavý, a v jistém smyslu až teda jako nezvládatelný, jo? Což nevím, říkám, přál bych vám, abyste toho byli ušetřeni, ale znám případy lidí, kteří jsou už třeba zoufalí. A jenom proto, že nemohou si to secvaknout, tuhle tu jednoduchou, tenhle ten jednoduchý spoj. Ano? Můžete říct něco o
stalo synchronicity a paradoxu, ponieważ mam uskuszenie z niektórych synchronicity przynajmniej o paradoxu zniszczenia. Ono je to vlastně, máte asi pravdu v tom, že synchronicita a paradox mají k sobě hodně blízko. Když budeme hledat opak paradoxu, tak zase budeme u nějaké jednoznačnosti, že jo? Člověk touží potom, nebo něco v člověku touží potom, aby určitý typy vyjádření byly jednoznačné. Je to podobné jako u té kauzality. Máme dojem, že kauzální úroveň je jako kontrolovatelná, stejně tak jako ty logické jednoznačné úsudky, a proto vlastně na hranici logiky dospíváme k protimluvu, protože paradox je protimluv. Jung někde říká, že žádné tvrzení nemůžeme brát jako platný, pokud k němu nepřidáme ještě jeho popření. Jenže to není běžný stav, ve kterém se nacházíme. Většinou, když jako proti sobě stojí dvě tvrzení, tak to vypadá, že buď má jako platnost jedno, a nebo druhý. Málo kdy jsme na tom tak, abychom si řekli, no jo vlastně, jako ty máš pravdu a já se mýlím a ty se mýlíš a já mám pravdu. Jo, jako, to by bylo hezký, ale většinou nám to nestačí. Jo? Ale musím vám říct, že je to, že jestli jste se tímhle někdy zabývali, tak paradox na různých úrovních poznání má různý dopad. Pokud budu na nižší úrovni svého poznání, potom paradox vnímám právě jako něco nepříjemného a dokonce bych řekl matoucího. Já když jsem poprvé napsal svou diplomovou práci a dal jsem ji svýmu vedoucímu, tak mi řekl, vy tady máte ten smíšený diskurs. A říkám, to je co, jako, pardon, chodím k vám už nějaký čas, ale tohle slyším od vás poprvé smíšený diskurs, co? A on řekl, jednou větou to řeknete a druhou to popřete. Přesně to vystih. Úplně přesně vystih ten problém, který měl on. Pak i já teda poněl jsem byl jako student. Ale na jiný úrovni vědění a poznání, a to je vlastně to podstatné, paradox je osvobozující, neboť nás osvobozuje z zakletí jednoznačnosti. A jednoznačnost skutečně vždycky vede do slepý cesty. Když už tohle víme, a toto jsme si už vyzkoušeli, tak jsme vděční za paradox, protože ten, víte, asi to na tom něco bude, ten vlastně skutečně vede ven z té pasti linearity a znovu nás vrací zpět k přirozenému stavu věcí. A ten je paradoxní, protože je to jak nahoře, tak dole. A je to jak velký, tak malý. To všechno vlastně je zároveň. Jenomže ta past té linearity a té kauzality nás jakoby tlačí někam jinam. Proto vlastně koány byly osvobozující a jsou tak vnímaný, že jo, pro někoho někdo řekne, co to jako je, jo. Já tomu nerozumím a je rozčílený. A přitom nechápe, že tomu není co rozumět, jo. Když řekne Tertullianus, že se spasitel narodil pro spásu lidstva, což je jisté, protože to je nemožné, tak někdo je šťastný a říká, konečně to chápu. Je to jisté, protože to je nemožné. Tertullianus byl zrovna mistr paradoxu. Ale někdo jiný říká, co to je za kravinu? Co mě tady z toho mele? Jako, je to jisté, buď je to jisté, nebo je to nemožné. A tady někdo říká, je to jisté, protože to je nemožné. A potom vlastně v tomto smyslu asi opravdu jde o to, o tu hranici toho našeho, té formy, ve které se pohybujeme. A každá forma na hranici, která je její vlastní, se dotkne paradoxu. A nutně se musí dostat vlastně za svoje vlastní hranice, ne jinak než tímto prostřednictvím. Ale znovu to říkám, jsou dva typy úrovně. Jedna, pro kterou je paradox naprosto frustrující a nesmyslný a ráda by se ho zbavila ve prospěch jednoznačnosti. A druhá úroveň, která říká, zaplať pán Bůh, že někdo to taky vidí. Že je to vlastně, že ten protimluv je osvobozující. Jo? Znovu se vrátím k tomu, co řekl ten Jung. Žádné tvrzení není úplné, pokud k němu nepřipojíme jeho vlastní popření. Pak teprve
jsme vyjádřili skutečnost. Ale asi to není pro každýho. Já jsem nepotkal jiného učitele, kterýho by tohle nějak jako, který by to chápal. Mně se to mám líbí. Starší lidi, ale to, už to nejsou v tom proudu takového toho našeho výkonu. Výkonu na jaký tý osobní důležitosti. Tam třeba v vesnici od té pokázat, tak tam si se sednete vedle mého souseda, který má kolem 70-80. Teď si tam jako přijedou, já jim říkám, aby ty výkonáři na horských kolech, prostě jako to. A teď sledují to počasí, bude pršet, nebude pršet. A jak bude a to. A teď já nevím, jako, jako takového rozhovoru to vyplynulo. A on jako, jak tam jako bylo, jaký tam bylo počasí. A on jim právě tenhle ten řekne, to víš, mě je jináč, to mě je jináč. No. Jo. A já to že jsem to ještě, když mám tu vzpomínky jako na dětství, když jsme tam jako ty prarodiče naše jako kamarádové, tak když nám něco říkali, že to jako člověk vypouštěl a něco se jako zapamatoval právě, tak se mi právě líbí, že tyhle ty lidi, jako, že někdo to hledá třeba v cestování nějaký nějaký moudrosti a ono to jako můžete to mít pár metrů, prostě jako nějak odpadáků. Ano, přesně tak, přesně tak. Vlastně já jsem si přitom úplně uvědomil, velmi často slyšíme, a jsme tím jako ovlivňováni, že počasí vlastně jako nikde není v pořádku. Jo. Buď je vedro, nebo prší, nebo je zase zima, nebo sucho, tak dále. A pro paradox je vždycky dobrý si dojít k Indiánu, protože ti jsou mistři paradoxů. A například oni, co se týče počasí, tak říkají, existuje pouze jeden typ špatného počasí, a to je žádné. A hned to člověk cítí, jo? Jak je to vlastně uvolňující a osvobodivý. Ale někdo řekne, co to je za blbost, no? Prostě tohle je opravdu, to vedro se nedá vydržet, tolik zaoknutí. Jo? Ale máte pravdu, že hodně často se člověk jako do téhle úrovně dostává, když se vymaní z té klece toho, jako musí se tohleto a tadyto a tohleto. Nebo to vidím starší lidi, ale spíš to vidím u něj, jako, že to už jako znal tenhle pán, jako ten je takový, že jsme tam něco dělali, to soused, jsme tam dělali něco spolu, to byl minulý rok, teď už jako nějak už tomu nemůže. A já jako říkám, jako sejněte si, klidu, jako jo, prostě, jo. Já vím svý síl. No, a kouká do sluní, pravda. Zase začne pracovat, jako, no, to je jako, prostě takový uvolňující s takovým člověkem, než s někým, jako teď musím takhle, za chvíli musím na to někam jet a takhle a takhle, a udělí to takhle a takhle, tenhle člověk prostě má. Proč? No. A proudí, energie proudí volně, jste se proti vám. Tak jo, ještě má někdo k tomu nějaký úplně, ano? Ta otázka už mě dává smysl, ale bych chci se zeptat, jak spolu souvisí intuice a synchronicita. Nevím. Já občas mám právě, jak už jsem řekl, takový podezření, že bych nerad jako probouzel dojem, že jsem takový jako ten jukebox, který je toho, do tu otázku, on to se chroustá. Mě říkal jeden můj kamarád, a moc se mi to líbilo, jako proč ho nebaví jungiáni. Protože říkal, u mnoha jungiánů to tak jako vypadá, jo? Prostě vezmete do nich téma, takhle zatočíte jako páčku a z toho vypadne studie. Ale jako rozumím asi té vaší otázce v tom smyslu, že intuice je asi tím jaksi nejpříkladnější úrovní našeho vědomí, který tu synchronicitu můžeme postihnout. Protože právě tam, kde se pokoušíme ji uchopit raciem, tak narážíme na ten problém té tendence to redukovat. Jo? Ale tím nechci říct, že by právě třeba intuice byla ve všech případech vědomá. Jo? Ten příklad, který jsem uváděl, se právě týkal intuitiva. No, ten pán, který si to tam počítal, tu pravděpodobnost, on v podstatě byl jasný intuitiv, jenže protože si toho nebyl vědomý, tak hledal ukotvení v ráciu, v těch číslech a v té statistice. A domníval se, že to je jeho silná stránka. On svoji ve skutečnosti silnou stránku vůbec neviděl. A když k němu promluvila synchronicita, tak byl úplně ztracený.
Já myslím, že udělal nejlepší, co mohl tím, že řekl, že to je celý kravina, schodil to ze stolu a vrátil se zpátky k původnímu modelu. Ale jako fakt je ten, že intuice ve smyslu tušení a jakýsi otevřenosti k té synchronicitě se jistě má nejblíž. Jo, protože není jakoby kotvená v té konkrétní, hamatatelné přítomnosti. Stejně tak jako ta synchronicita. Já znám právě lidi, kteří... A nemyslete si, že vás přivede do blázince synchronicita, to ne. Do blázince vás přivede to, že se začnete domnívat, že se to celý děje kvůli vám. Vy svým způsobem máte pravdu. Jenom jste to nepochopili. Jo, není to ta důležitost. Ta určitě ne. Jo, spíš je to zpráva jinýho druhu. Ale jestliže ten člověk začne mít dojem, že to celé je taková jako šaráda, spunktovaná jako na jeho, teď nevím, buď počest, nebo prostě popravu, oboje nakonec je nesnesitelný, tak utíká se vlastně někam mimo to. Jo, ale kdyby zapojil jiný funkce, tak zcela jistě by mu to tolik jako nebránilo v tom životě. Ale můžu vám říct, že spíš, že jako nejsem si jistý, že mezi synchronicitou a intuicí je nějaká přímá souvislost. O tom neznám o tom žádnou studii a tady bych jenom říkal něco, co si o tom myslím, a to není jako nějak, ach, co bych řekl, významný v tomhle směru. Jsem se dělal dotaz úplně stejné, jako ten pán, akorát jsem se bála přihlásit a vidím v tom velkou synchronicitu právě. Já jsem měl takový tuštěný. Ne, to jsem rád, že to říkáte, protože tohle to zase naopak by tady spíš řečilo o nějakým dejmovým poli. Já bych totiž, to, co bych chtěl k tomu říct, ale vím, že to je téměř nezdělitelné a netýká se to žádných z těch funkcí, řekněme kognitivních. Nejlépe synchronicitu začneme vnímat ve chvíli, kdy meditujeme skutečně ponoření do flow stavu bytí. A v tomto stavu vím, že když přilítne vosa, tak to vnímám v naprosté souvislosti s mými úvahami o zlu. A jestliže ty úvahy nechám plynout, tak ta vosa zase odletí. A jestliže se na ní zachytím, tak mi začne otravovat. Jo. Nevím, do jaký míry se to týká intuice, nebo vnímání, nebo myšlení. Mám dojem, že tam je trochu jiná funkce. Jo. Spíš bych tomu řekl uvažování. A uvažování je komplexní. Ale v tomhle smyslu bych spíše měl na mysli koncentrovanost. A znám lidi, kteří jsou takhle hluboko ponořeni a oni to vědí. Oni vědí, že když ten záměr je hluboký a velmi bytostný, tak ta synchronicita odpoví. Vždycky. Akorát, že těmto lidem už to hraje do karet, protože jejich záměr je vědomý. A oni si to uvědomují, že se jim takhle otvírá ta rovina. Jo, já jsem mluvil s jednou takovou paní, co jezdí na horských kolech, takový hodně jako drsný krosy. A ona přitom, to je taky stav, kdy musíte být totálně v přítomnosti. Jo, protože vypadnete na půl vteřiny a pak jste půl ruku v nemocnici. Jo. A ona říkala, že pro ní tenhle svět nemá jakoby materialisticky opodstatněné vysvětlení, spíše právě duchovně ho vnímá. Řekla, že to vyloženě pro ní je, jak se teďka jak to říkají ty subatomární fyzici, že to je spíše jako hologram promítaný, který si samozřejmě každý promítá úplně sám, ale zároveň je tady nějaký pole společný. A když jsem jí říkal, to je teda fakt zajímavá úvaha, máte proto nějaký taky jako argument, který by byl trochu jako racionální? A ona říkala, mám. Ten argument byl fantastický. Je řekla, vždycky, když jsem dospěla k novému vhledu ve svém životě, tak synchronicita ho okamžitě jakoby exponovala. Okamžitě, v tu chvíli. A už potom navždy. Protože už jsem to uviděl. Jak to, že to tam předtím nebylo? A teď to tam je. A říká, přesně. Pak člověk pochopí, co myslí tím, že to má ty psychické faktory. Jo? Že tam právě ta kauzalita je opravdu o mnoho kroků zpátky.
ale pořád ještě si myslím, že to je jako výlučný stav, ale proto jsem uváděl ten příklad toho opravdového sklidnění a stišení, kdy můžeme v klidu prostě třeba přírody a nějakého ticha se hluboce koncentrovat a v tu chvíli pochopitelně okamžitě uvidíme a začneme vnímat, jak odpovídá smír na jemnohmotné úrovni. Pro někoho třeba trošku jako hrubší, záleží, jak je vyladěnej, ale doufám, že bylo trochu srozumitelné, co jsem myslel s tou osou. Jo? Když zůstanu zcela prost těchto úvah, tak si mě osa ani nevšimne. Jakmile začnu vibrovat, protože mluvíme i o zákonu rezonance, tak okamžitě ten vesmír to pošle, protože jako bych to tvořil sám. A to je asi na té synchronicitě to nejzajímavější, že pokud si tohle začnu uvědomovat, tak skutečně jsem mnohem blíž tomu tvořit svůj svět a nějakým způsobem ho zaměřit. A jestliže ten záměr je v souladu s univerzem, tak si mohu být jist, že toto, jakože tomu bude požehnáno. Můžu si být jistý i v opačném případě. Já mám známýho, který mi řekl, já už se snažím nepřát si nic. Protože bohužel jsem zjistil, že vždycky v tom přání je jenom část. A to, co nevidím, to ale přijde taky. Ta objednávka je kompletní. Myslím, že je o tom hezký film Červený pes s tím. Tam někdo ještě byste chtěl? Co se chtěl zeptat, jestli můžeme smrtnost mezi synchronicitou a kvantovou nesmrtelností? Ještě, pardon, jednou. Jestli může být spojitost mezi synchronicitou a kvantovou nesmrtelností? Já nevím, co je kvantová nesmrtelnost, takže nejsem v tomhle kompetentní, ale jako myslím si, že člověk ve skutečnosti je naprosto nesmrtelná bytost. A myslím, že čekáme jenom na to, až to pochopí i hmota. Ale možná, že na to přijdou ty fyzikové v těch laboratořích dřív. A možná, že jim to zajistí, že taky nebudou umírat, ale nám ostatním k tomu asi povede ještě další cesta. Ale jinak nevím, jestli to víte, ale vlastně ty věci jsou vždycky, oni vždycky objevili něco fantastického. Například momentálně objevili to, že skutečně žádný gen stárnutí není. Není prostě. Žádný nenašli. No, ono teda pravda je, že mají těch genů proskoumaných relativně dost málo. Jo. Možná, že časem nějaký najdou, poněvadž ty fakta mluví dost jasně. Jo. Ale já se přiznám, že jako, co se týče nesmrtelnosti, mě daleko víc naplňuje ta pradávná tradiční vize, která říká, že nesmrtelnosti dosahuje člověk, který se vyrovnal s realitou. Který se vyrovnal s realitou. To je nesmrtelnost faktická. Neboť pak člověk, to, proto jsem uváděl například toho Junga. Pro mě on je nesmrtelný. A je úplně v pohodě, jako kde, na které straně barikády se zrovna pohybuje. To je víceméně jedno. Ale jak říkám, já neznám koncept týhlety, co jste mi řekl. To je nějaká, na to přišly nějaký věci. No to je v podstatě, jako z toho dělali mnoho světů. Ty fantofyziky, že vlastně on je to spíš takové. Ne, je to pro mě, že z svýho pohledu člověk nikdy nemůže začít svůj smrt, protože vždycky ten nesmí rozdíl na cestníru, tak člověk je z svého pohledu vždy ten nesmí, že je pořád rád. Jo, jo, jo. Já to nemusím to přesně. Ale já si myslím, že se na tomu trochu rozumím. Oni konec konců vlastně, že jo, já jsem to tady nechtěl ani rozvádět, ale ten, aspoň jak jsem to zachytil, tak právě ty nejnovější modely tyhle ty subatomární fyziky a vůbec toho, kde se ta hlubinná psychologie a ta fyzika konečně potkaly, což je jedině dobře. A teď si myslím, že dokonce možná připravenější je ta psychologie. Ta už má i tu alchymii a tyhle ty věci už staletí. Jsme jako připraveni vlastně na tuto konfrontaci. Tak je mimořádně zajímavý, že i ty fyzikové říkají, že aby vůbec mohli definovat jednotný pole, jak o tom vždycky snil Einstein, tak se to nedá vlastně na to přijít jinak než těma paralelními vesmírama. Takže to je jediný vlastně, co vysvětluje všechny ty anomálie. Paralelní vesmíry. Ale to už je velmi kluček tady od tohoto úhlu pohledu. Jo? Ve kterém samozřejmě je možný všechno, ale musíme připustit to, co jsem řekl. Že vesmír je mnohem moudřejší než kdokoliv z nás.
Takhle to je pro mě jako ta praktická, rozumíte? Jo, já těch hypotéz znám mraky. Vždycky přijde Jarda a říká, to je neuvěřitelné. Přišli na to, že po smrti se duše spojuje s věčným principem. Už to mají změřený. Já říkám, už těším, jak zítra v Konzumu budou všichni lidi úplně jako jinde. Už se na to konečně přišlo. Jo, ono to vlastně, asi tomu rozumíte, co chci říct. Toto všechno, tady není nic nového, co by bylo možno říci. Nic takového neexistuje, ale je mnoho nového, co si můžeme uvědomit. Z toho, co jsme ještě jaksi nechápali a co ještě pořád nevidíme. A v tom směru jsme se velmi svobodní. Zaplať pánu. Bohužel neznám vtip o synchronicitě. Ano, jsi nějaký znáte? Ne. Jestli nějak souvisí synchronicita se snama? Nebo jestli se dá ty příznaky té synchronicity vykládat jako sen, nějaké jako věci se stanou? Ono vlastně, pokud se na to podíváme z tohohle úhlu pohledu, tak skutečně musíme připustit, že sen je 24-hodinový proud jakýhosi vědomí, který je permanentní a má různé formy, které na se projevuje. Když naše já úplně je vypnutý, tak sen přijde ve svý jako silný podobě. Když naše já do toho tak trochu kafrá, tak se objeví synchronicita, která nějakým způsobem naruší kontinuitu přesvědčení toho já. No, to znamená, že bychom mohli říct, Jung to taky píše, že ty nejvyhrocenější synchronicity v jeho případě se projevovaly ve snech, v tom, co prožíval, i v tom, co přicházelo v jeho intuicích, a spíše bych řekl jako aktivních imaginacích, spíš dělej sen, proto bylo asi jako přesnější. Jo? Něco, čemu říkáme třeba fantazie, to, co samo se jako by odehrává, a to všechno má jedno téma. To všechno jako by pořád mělo určitý sdělení, takže rozhodně do synchronicity se nepochybně patří. Jo, je to jeho čistý vyjádření. Ale pochopitelně pro někoho to nemusí být přesvědčivý. Pro někoho jiného je mnohem přesvědčivá série náhod, která mu tímhle způsobem jaksi názorně ukáže, že není pánem té věci, té situace, že to přichází po své vlastní vůli, jakási přátelská rada, no, nebo určitý druh doporučení, ale možná moudrosti. No, stačí si jenom trošku více uvědomit a hned to funguje líp. A jo, já mám. Ano, vy ještě k tomu něco máte. Já myslím, že už pomalu uzavíráme, už mi napadl ten vtip. Vy jste ještě chtěl něco? No, já jsem se chtěl jenom se teda sledat, že synchronice napomáhá pochopit celostní principy, aby nám říct neurčitosti a pokoře první. Pardon, to poslední. A pokoře první. Ano, děkuju, že jste to takhle řekl, jo. Naprosto to, nic jiného jsem vlastně nechtěl říct. Trošku složitě a komplikovaně jsem tady o tom mluvil, ale přesně tak. Jo, jako ona je to jako kdyby velmi přátelský dotyk věčnosti a nekonečna. Jo, kdy k nám mluví něco z jiného prostoru, který není takhle strukturovaný, jak my ho vlastně chápeme, a který dokonce v některých případech vede i k naprostému smíření s existencí. Jo, a naopak, jako k touze naslouchat a učit se. Jo, já miluju to, jak ty vědci začali se bavit s vodou, že jo, což samo o sobě už je jako úžasný. Jo, vědci konečně začali mluvit s vodou. To je fantastický. A voda jim vypráví příběhy té planety a oni naslouchají, jsou nadšení a samozřejmě jako každý děti se začnou ptát, co máme dělat. Prostě. A voda jim řekne, učte se a hrajte si. A oni řeknou, počkej, vodo, teď jsme to úplně nepochopili. My se ptáme, co máme jako dělat, jako praktici. No, hrajte si a učte se. Počkej, předtím si řekla, učte se a hrajte si. Učte se, má to nějaký význam. Hrajte si, učte se a hrajte si. A voda už nic jiného neřekne.
Jo? Neboť přece jen něco je třeba nechat i na naší vlastní úvaze, že jo? Ale mě na tom spíš fascinuje jako ta úroveň toho, kdy, jako kdyby nám nestačilo právě to naslouchat. To jsem moc rád, že jste to řekl, protože v momentě, kdy člověk začne naslouchat tomu, co se děje v něm a tomu, co mu vlastně přináší synchronicita, tak má vedení. A to je úžasné. Má vedení, který nepopírá ani jeho zdravý rozum, ani jeho citový svět, ani jeho intuice. To všechno je v souladu s jeho cestou, jako bychom byli skutečně v té náruči. A to je nádherné. Právě jsem si teda řekl, že ten jeden člověk by mohl se toho vytvořit. Já určitě ho lecko taky už znám. Je to takový můj vtip. Jak ten golf hrajou takový tři týpkové. Ježíš, Buddha a takový pán v kostkovaný koši. Ježíš zahraje ránu, ten míček někam vlítne na jezero, tam se uchytne na takovém listu. Ježíš po vodě dojde k tomu listu a druhou ránu sklepne do jamky. Pak hraje Buddha. Zahraje ještě hůř. Míšek spadne na strom a tam zůstane na větvi. Buddha tam vylevituje, sklepne míček do jamky a druhý bude také podrát. A přijde ten pán v té kostkované košili. Zahraje úplně nejhorší úder, míč letí někam úplně do hajzlu. Padá někam do jezera, vůbec na nějaký list, prostě rovně tam spadne. Ale ku podivu zrovna tam je taková nějaká malá ryba, která utíká před velkou rybou a vy ji utekla, tak vyskočí spoza té vody, jako nad hladinu, chytne ten větší spadne do huby, letí tam orel, ten chytne tu rybu listěníčkem, jenže po orlovi střílí lovec prostě, jo, a aby orel uhnul tý ráně, tak takhle zamanévruje a pustí tu rybu. Ta se lekne, vypustí ten míš z huby a ten spadne do jamky. A Ježíš řekne, no, Otče, přišli jsme si zahrát golf, anebo je to exhibice?